Dobré odpoledne. Doufám, že se dobře slyšíme. Já vás vítám, mnohé z vás už opakovaně na našem cyklu revize, který ve spolupráci s Muzeem umění organizuje Spolek za krásnou Olomouc a hlavně tři hybatele téhle akce, kterými jsou dva mladí studenti architektury, tamhle sedí pan architekt Rudorfer, Radka Smíčková, a podařilo se jim na to přemluvit jako takového stálého průvodce, který udržuje kontinuitu těchto našich společných sezení, pana architekta Davida Mareše. Tak děkujeme jim za to, protože do toho uměli vložit nějakou novou energii, vy jste zase začali víc chodit na naše akce, my to vlastně už pomáháme jenom propagovat. A mám pocit, že to začalo i fungovat, co se týče zpětné vazby města. Pravidelnými účastníky těchto sezení jsou zástupci městské rady, zastupitelstva, ale i úřadů, kterých se ta témata týkají. Z toho všeho máme radost, máme pocit, že možná, že to naše město se přece jenom podaří nasměrovat nějakému zdravému, jak říkáme, krásnému rozvoji. Nebudu už déle zdržovat. Děkuji ještě jednou za vaši pěknou účast a předávám slovo našemu průvodci Davidu Marešovi. On vám představí hosty. Tak dobrý večer, já jsem David Mareš, děkuji za uvedení a vítám vás při posledním večeru z toho našeho čtyřdílného cyklu. Já ještě připomenu, že první tři díly se odehrály v divadle hudby a bavili jsme se na téma brownfieldu, dostupného bydlení. To třetí téma byla modrozelená infrastruktura, to znamená, co dělat s dešťovou vodou ve městě a jak ji využívat pro to, aby prospívaly stromy a zeleň. A ten dnešní večer bude takovej trošku odlišný v tom, že se budeme bavit šířeji, nebude to zaměřeno jenom na jedno konkrétní téma, ale bude to tak víc obecně o plánování města, plánování rozvoje města, o tom, jak město může komunikovat s veřejností a s jinými subjekty a stakeholdery ve městě, třeba s developery a tak dále. A pozvali jsme si na ten poslední večer víc hostů, než bylo v těch prvních tří večerech. A těmi hosty jsou, když to vezmu tamhle od kraje, tak je to pan architekt Petr Krop. Dobrý večer. Pan architekt Krop žije dlouhou dobu v Amsterdamu, v Holandsku. Pracuje ve skvělé architektonické kanceláři Bentham Crowell a současně se stal ředitelem teď nedávno kanceláře architekta města v Karlových Varech. Takže má tu zkušenost jednak z ciziny, což jsme chtěli. Chtěli jsme někoho, kdo má zahraniční zkušenost, ale současně vede kancelář pro plánování města a rozvoj ve Varech. Dalším milým hostem je Vít Zeman, který je z Jihlavy, žije teď v Jihlavě, působil i v Humpolci předtím. V současné době je radní pro rozvoj náměstek primátorky, nebo starostky primátorky v Jihlavě. Má na starosti územní rozvoj a kromě toho, že je už, bych řekl, zkušeným politikem, tak působil i v soukromé sféře v oblasti podpory měst v jejich plánování. Uspořádal skvělou konferenci Hukot Humpolec, která sice byla takhle v regionálním městě, ale myslím si, že měla velmi, nebo nemyslím si, ale je to jistý, že měla velmi kvalitní obsazení hostů a myslím, že znamenala docela jako významný vliv mezi odborníkama. Dalším milým hostem je pan primátor Mirek Žbánek. Všichni ho známe v Olomouci, takže nemusím ho déle představovat. Děkujeme, že jste přišel, jsme rádi. Chtěli jsme tady mít primátora nebo někoho z vedení města, nejlépe primátora, takže si vážíme toho, že jste si udělal na nás čas. A současně jsme chtěli mít i nějakého opozičního politika, takže jsme rádi, že je mezi námi jako host Tomáš Pejpek, architekt a předseda hnutí pro Olomouc. No a posledním pátým hostem je zástupce jedné z nejvýznamnějších institucí v Olomouci, a to je Univerzita Palackého, která je velmi významným fenoménem a velmi silně ovlivňuje charakter města a to, jak město
vypadá, jaký tady máme, nechci říct obyvatele, ale koho potkáváme na ulicích. Je to vlastně největší zaměstnavatel v Olomouci s rozpočtem, který se v podstatě téměř blíží rozpočtu celého města. Nemám to prej říkat, tak já nebudu říkat kolik je to miliard. A je to prorektor pro vnější vztahy Petr Bilík. A já vám teď řeknu, jak bych chtěl ten večer strukturovat. Na začátku položím hostům všem stejnou nebo velmi podobnou otázku, na které se odhalí trošku. A potom bych chtěl, abychom se věnovali několika konkrétním tématům. To bude taková zápletka. A doufám, že potom přijde nějaká katarze nebo nějaký rozuzlení, protože doufám, že budeme všichni směřovat v té diskuzi k tomu, jestli bychom tady taky neměli mít nějakou kancelář architekta města nebo nějakou takovou instituci. Ne, že by v Olomouci nějaká takovéhle oddělení nebo útvar nebyl, ale myslím si, že je zajímavý se o tomto tématu bavit. Obzvlášť, když máme takovýhle skvělý hosty. Já budu chvíli nebo určitou část toho večera pokládat otázky sám, ale potom vás zapojím velmi rád do toho rozhovoru nebo do té diskuze a budete mít možnost pokládat svoje otázky a svoje komentáře. Takže na začátku bych se chtěl zeptat, na začátku by mě vlastně zajímalo, jakým je podle vás Olomouc městem? A můžete to říct podle svého citu a podle své chuti, jak ve významu lokálním, taky třeba by mě zajímalo v oblasti nebo v kontextu globálním, evropským nebo středoevropským, jaký má to město podle vás charakter, jaký má silný a slabý stránky. Zkuste velmi stručně a krátce charakterizovat, co vlastně pro vás Olomouc znamená. A druhá otázka, kterou byste hned zodpověděli, tak je, co pro tu Olomouc, co pro ní vlastně děláte? Co pro ní děláte a proč to děláte? Jakou máte motivaci? Co vlastně byste chtěli, čeho byste chtěli dosáhnout? A ona ta otázka pro ty tři Olomoučáky, kteří jsou vedle mě, tak budou ji odpovídat trošku jiným způsobem než hosté, kteří nejsou z Olomouce. Hosté, kteří nejsou z Olomouce, si to můžou trošku rozšířit. Oni znají Olomouc jenom povšechně a můžou klidně mluvit i o tom svým kontextu. Klidně může Vítek mluvit o tom, jak vlastně má vztah k Jihlavě a co by chtěl v té Jihlavě dosáhnout, jo? Když bude mluvit o tom, co vlastně jeho motivace v tom úsilí, který dělá. A nebo Petr bude mluvit o Varech. Takže první otázka je, co pro vás znamená Olomouc a co pro ní vlastně děláte a proč to děláte? Já jsem zbyl první. Tak já jsem PRista, takže je celkem pochopitelné, že řeknu, že Olomouc je suverénně nejlepší město ve střední Evropě, širší Evropě, na světě. Asi každý, kdo jsme tady zakotvili, tak jsme si ho vybrali jako volbu. Není to město nějaké jako poslední možnosti, ale dost často vzdorujeme tomu, abychom neodcházeli jinam a rozhodujeme se kvůli mnoha kritériím, která jsou nám vlastní. My jsme teď dělali takový průzkum mezi aktéry toho, čemu se říká kulturní a kreativní průmysly a zjistili jsme jednu zcela zásadní věc. Že řada lidí tady zůstává prostě proto, ne že jsou tady nejvyšší platy, ne že jsou tady nejlevnější pozemky, ale prostě proto, že se tady skvěle žije a že to město je velmi jako uživatelsky přívětivé, respektive kvůli těm rysům, které tady k tomu přispívají. A já v Olomouci vidím obrovský potenciál tady tohoto druhu. To město prostě může být nesmírně přívětivé pro fungování, rodinný život, individuální rozvoj. A myslím si, že bychom měli tady tyto features vnímat jako investiční příležitost. Myslím si, že bychom měli udělat všechno pro to, aby to město v tomto ohledu vzkvétalo a aby vlastně mělo potom samozřejmě i jiné finančně vyčíslitelné a jinak vyhodnotitelné rozvojové možnosti. Jedna jediná věc, já si to neodpustím, jsme se teď s Chopíkovýma domluvili, že řeknu, že na náměstí má být mlhovač. Tak to musím říct, nezlobte se na mě.
Tak na tu první otázku, co je Olomouc, tak Olomouc je malé město v Evropě, o kterém se moc neví, ale přitom má úplně skvělé předpoklady pro to, aby se o něm vědělo a aby dosáhlo na... aby nebylo tak atraktivní, tak jako to o tom mluvil Petr, jenom jako pro nás, kteří ho známe, nebo kteří jsme se k němu dostali nějakými rodinnými cestami, nebo že jsme tady studovali, ale aby se o něm opravdu vědělo, že to je město, které má velký potenciál, ať už kulturní nebo hospodářský. A co proto dělám? Já jsem se k tomu dostal přes profesi, přes architekturu, protože nějakých 15, pomalu 20 let se do určitý míry jako napřed jako aktivisticky, teďka už v rámci politiky staráme nebo zajímáme se o veřejný prostor. A to nás časem dovedlo k tomu, že nejde jenom o ten veřejný prostor, ale jde obecně vlastně o správu veřejných věcí, o politiku a o nějaké procedury, aby fungovaly relativně spravedlivě a aby byly funkční. Tak to je asi moje role tady. Děkuji. Já taky děkuji a srdečně vás zdravím. Ta otázka, ona se dá samozřejmě chápat PR-ově, to bych navázal na Petra, ještě bych doplnil, že to je samozřejmě i nejlepší město v celém vesmíru. Taky se dá chápat lidsky a já zůstanu v té lidské rovině. Pro mě je město Olomouc nesmírně inspirativní záležitosti. Já jsem přišel v 90. letech, nevěděl jsem, co mám od Olomouce očekávat. V zásadě si myslím, že pro většinu lidí stačí pár týdnů nebo pár měsíců, abyste pochopili, že tady je všechno, co potřebujete pro kvalitní život. Proto, abyste si tady našli holku, proto, abyste tady splodili potomka. V 90. letech to ještě bylo poměrně zajímavé z titulu koupit si tady byt. Dneska už to je daleko větší problém. Takže vše, co děláte, vás vlastně inspiruje a ovšem si umíte představit, že to tady budete vykonávat. S tou holkou, tady máte ty parky a spoustu jiných krásných romantických prostředí a konec konců potom i s těma dětma. A také tady najdete pracovní příležitosti, které buď jsou přímo ve městě, anebo jsou v dojezdové vzdálenosti, ať už je to Přerov, Prostějov a podobně, anebo dokonce i Ostrava, když máte ambici věnovat se oborům, které v tom, například v tom regionu průmyslovém jsou. A když se chcete a jste ochotni obětovat tu hodinu jízdy vlakem nebo autobusem z kterékoliv strany vracet do tohoto sídelního úžasného města. Takže pro mě to je inspirace a jsem rád, že dneska třeba úplně stejně to začíná vnímat moje dcera, kterou jsem vlastně vedla, která už tady vyrostla, narodila se tady. A sama říká, že tady chce vystudovat vysokou školu a vůbec neuvažuje o tom, že by z Olomouce odcházela, respektive když by odešla, takže se sem stejně chce vrátit. A co se týká toho, co tomu městu můžu dát, tak je to v podstatě dělat dobře tu práci, kterou tady dělám. A teď je úplně jedno, jestli jsem politik, já jsem tady podnikal, já jsem tady pracoval ve veřejné správě a já si myslím, že každý z nás, když tady bude dělat dobře tu svoji práci, jak nejlépe umí, tak tím vlastně tomu městu pomáhá úplně ze všeho nejvíc. Tak já si můžu navázat. Já prakticky nevím, proč tady jsme, protože to vypadá, že je všechno úplně skvělý a že nevíme s čím radit, protože Olomouc je nejlepší, nejhezčí, všechno tady klape. Tak úplně teďka nevím, kde hledat nějaké podněty pro zlepšení. I já jsem semka přijel a rozdělil bych ten svůj postřeh na dvě věci. První je, jak vnímám Olomouc a tu vnímám taky velice pozitivně. Opravdu myslím si, že nemám co moc k tomu dodat. Ten genius loci, který tady vychází z těch sakrálních staveb, je úžasný a to napětí mezi tou sakrální stavbou a tím studentským nebo akademickým životem je úplně jako
fakt inspirující a je to něco, co tady je a měli byste si toho vážit, protože je tady vlastně takový pokoj. Je tady něco, co i paní Holgenová vlastně nazývá to bytostné tázání, něco mezi tím akademickým životem a tou sakrální prostě historií a je to úžasný, je to čistý, je to pokojný a fakt se mi to hrozně líbilo. Když jsem přijel semka, viděl jsem to, četl jsem to, bylo to krásný. To, co mě překvapilo, je, že do Olomouce jsem jel po dálnici sám. Já strašně dlouho jsem nejel tak strašně sám na dálnici jako k vám. A myslím, že naposledy ve Španělsku jsem vlastně viděl nebo neviděl auto před sebou a za sebou, když jsem jel. Nevím, jak to děláte. Je to, bylo to pro řidiče příjemný, ale nevím, jestli je to dobře teda pro rozvoj. Tak to je ten druhý postřeh. A jinak, co pro město, kdybych byl v Olomouci, tak já se snažím vlastně, nebo to moje těžiště je vrátit filozofii do architektury. Vrátit filozofii do prostoru a vrátit lidem vlastně úsměv, když jdou po ulici. A já jsem ho tady viděl teda strašně moc, tak úplně nevím, o čem budeme mluvit, ale zdá se mi, že to, co bych chtěl dělat v jiných městech, tak tady je tady aspoň tady v tom parku a možná je to počasí, možná je to tím parkem a nevím, jak to vnímáte vy, ale to, co já jsem si dal jako závazek, je, že vrátím lidem úsměv a radost při běžným pobytu prostě na ulici. A to si myslím, že můžeme hledat v architektuře, můžeme to hledat v tom akademickém podnebí tady, ale je rozhodně potřeba, aby všechny ty komponenty do sebe zapadly, aby se ti lidé začali usmívat, aby se přestali bát, aby vyšli do ulice, aby se zajímali jeden o druhýho. A to si myslím, že i architektura k tomu může přispět. Ale je to i o té filozofii, sociální antropologie a podobně, takže tak. No, možná Petr by měl říct, jak přijel do Olomouce? Já jsem měl to štěstí, že tady máte fantastické spojení a že jsem teda autobusem a vlakem se mohl přijet a vystoupit i na tom nádraží a ten krásný, nebo pro mě velice zajímavý vstup do toho města už tím přednádržním prostorem. A já se můžu jenom de facto připojit k těm jim předchůdcům. Já jsem tady dneska půl dne, měl jsem teda to štěstí, že jsem s vámi mohl i projet na kole městem. A přestože jste mi ukázali nejenom to krásný centrum, který tady máte, ale ukázali jste mi možná i pár těch problémů, které jsou tady určitě taky, tak já bych nemohl říct, že tady, já se tady cítím velice dobře. I toho půl dne musím říct, že Olomouc je pro mě taky i něco nového. Já jsem tady byl snad před 10 lety, i naposledy. A i v minulosti jsem tady nebyl často. Já osobně sám pocházím ze západních Čech, konkrétně teda z Kraslic, nebo ze Sokole jsem se narodil, v Kraslicích jsem vyrůstal. A v 80. letech jsem potom odešel do zahraničí, kde jsem chvilku studoval a žil v Německu, v Porúří, úplně v jiných podmínkách, než máte tady. A potom později jsem se dostal teda do Holandska, kde jsem de facto od 90. let a kde ještě do dneška jednou nohou žiju v Holandsku a v tou druhou jsem se vrátil do Čech a začal jsem působit teda v Karlových Varech. A musím říct, když ještě budeme hovořit o té Olomouci a možná v tom evropském kontextu, tak si uvědomuji, jaký mám obrovský štěstí, v jakým krásném prostředí se pohybuju a myslím to v tom evropském prostředí. I přes ty problémy, které tahle ta země má a ty problémy má každá země, ale je to obrovský štěstí prostě žít v tom prostředí, ve kterém si umanete žít, ve kterém chcete žít. A je to fantastický pocit, že se můžete vrátit, že můžete i působit tím způsobem, jak si to představujete, že dostanete tu šanci, že dostanete tu důvěru a i za to jsem, to vnímám jako obrovský bohatství. Já myslím, že Vít a Petr, že mají takový typický syndrom turisty vlastně. Olomouc je pro turisty skvělý a hezký město, příjemný, když je takovýhle počasí, doufám, že dnes nezmokneme. A my, co tady ale žijeme, nebo já tady nežiju, ale sleduju tady olomoucký dění,
tak samozřejmě víme, že to není všechno tak růžový, jak se zdá na povrchu. Olomouc je krásné město, ale v turistických materiálech si myslím, že se inzeruje jenom tou historií, jenom tím centrem a možná taky svými muzeji a samozřejmě univerzita tady hraje roli, ale to, co se tady stalo třeba od revoluce, tak nevím, jestli se Olomouc něčím z toho, co se tady událo po revoluci, chlubí a na co láká turisty, což na Šantovku. Jo, ale to je trošku něco jiného. Samozřejmě jako AFO třeba je skvělá věc, jo, ale myslím spíš ve věci územního nebo na poli územního rozvoje a toho, jak se povedlo třeba, nevím, revitalizovat nějaký veřejný prostranství. Samozřejmě povedla se třeba rekonstrukce Horního náměstí a Dolního náměstí, i když bychom mohli mluvit o nějakých chybách, ale myslím, že v celku to byla vlastně bezvadná její počin, který byl udělaný na základě soutěže architektonické, jedna z mála soutěží, který se v Olomouci vypsali, nebo který Olomouc vypsala. Ale máme zde určitý problémy. Třeba ta univerzita znamená, že je tady spousta studentů, kteří si pronajímají bydlení a zvedají ceny pronájmů. Olomouci klesá počet obyvatel, sice pomalu, ale jistě. A demografové říkají, že to je trend, který bude pokračovat, který je vlastně trvalej, tak jak vidí do dálky, tak tvrdí, že to takhle bude pokračovat. Současně přibývá obyvatel v zázemí Olomouce. Jo, to znamená, vlastně probíhá suburbanizace. Lidi se stěhují z Olomouce pryč, z Olomouc ztrácí lidi, což není úplně dobře pro město, jednak čistě pragmaticky kvůli penězům, ale taky kvůli tomu, aby to město bylo vitální, tak potřebuje udržet obyvatele. To, že přibývají obyvatelé v zázemí Olomouce, v okolí Olomouce, tak to třeba znamená, že vzrůstají nároky na dopravu. Lidi se potřebují nějak dostat do toho města, protože dneska už málo kdo pracuje v zemědělství na vesnici, moc na tom venkově nebo na vesnicích moc pracovních příležitostí není, takže to indukuje dopravu. A to je třeba téma, který je velmi těžký, složitý a souvisí se spoustou aspektů. A já vím o tom, že univerzita, myslím, že Petře, vy jste se účastnil nebo zkoušíte něco vymyslet, abyste udrželi nebo jste se pokusili najít způsob, jak studenty nebo absolventy ve městě udržet. Můžete o tom něco říct? Možná Mirek taky bude o tom něco vědět? Tak těch dílčích programů je určitě celá řada a my rozvíjíme všechny kariérní centra a nějaké datové vyhodnocování toho, jaké jsou vlastně pohnutky odcházet, přicházet, jak vypadá brain gain, brain drain. Úplně ještě nejsme s nějakými závěry definitivně hotoví, ale ten proces tady je. A je opravdu velmi nutné a potřebné vědět, proč se nám tady vlastně masa lidí nějakým způsobem rozhoduje. Máme takové intuitivní tušení, že zásadní roli hraje, dejme tomu, kritický objem toho města, co se týká třeba kulturního vyžití, sociálního vyžití. To znamená, že řada studentů po absolutoriu skutečně odchází do ještě větších celků, než je Olomouc. Což je samozřejmě na zváženě a je otázka, jakým způsobem tomu zabránit a jestli vůbec se tomu dá zabránit. Na druhou stranu, jestli tady je nějaká další překážka, ta už byla zmíněna. Konkrétně třeba možnost usadit se v Olomouci je dneska velmi limitovaná cenami nemovitosti. Ty ceny v podstatě, asi to všichni víme, ty dosahují brněnské úrovně, zatímco ještě mzdově a jinak jsme se na tady tyto úrovně nedostali. Ale opravdu znovu upozorňuji, záležitosti nějakých soft kvalit Olomouce jsou podle mě jeden z rozhodujících faktorů. A ten můžeme velmi účelně vlastně měnit a je měnitelný, no jsou ty faktory měnitelné v horizontu měsíců, možná let. Takže já bych, krom samozřejmě toho hard plánování a strategického rozvoje, velmi rád přispěl k tomu, aby univerzita ve spolupráci s městem, a ono se to děje, možná víc než kdykoliv předtím, vlastně rozvíjela tady tyto aktivity.
kulturu, sociální vyžití, to, co tady bylo řečeno, ten, dejme tomu, komunitní život, společné setkávání se, to se ukazuje jako jeden z hlavních motivů a taháků, proč v těch městech zůstávat. Tak určitě to je inspirace, kterou hledáme i v jiných městech, které nám vlastně, je to slyšet, jo, které nám v podstatě i hospodářsky a ekonomicky konkurují. A je potřeba si uvědomit vlastně, jaká je dneska i situace na trhu práce. Jestliže se Olomouc dnes pohybuje někde kolem 2 až 3% nezaměstnanosti, to znamená, jsou tady už v podstatě vyčerpány ty kapacity lidí na trhu práce, protože už jsou to zpravidla lidé, kteří nemají už ať zájem, anebo jsou natolik handicapováni pro ten trh práce, že už se na něm neuplatňují. Tak na druhé straně samozřejmě roste poptávka po těch pracovnicích v pracovních pozicích, které nejsou tak atraktivní možná pro absolventy zrovna univerzity. To je věc, kterou řešíme a sedí tady Radim Kašpar, ředitel okresní hospodářské komory, prakticky neustále a řešili jsme to už, když jsme připravovali strategický plán rozvoje města, vlastně jakou tady oni mají uplatnitelnost v těch oborech, které univerzita generuje a jaký je vlastně, jaká je poptávka po těchto profesích. Je samozřejmě dobré podporovat ty obory ve městě, které vlastně, kde ti lidé najdou uplatnění a také tomu odpovídající plat, protože těžko prostě můžeme konkurovat platově velkým městům, jako je Praha, kde dostanou v nástupních platech téměř jednou tolik v řadě odborů, ať už je to IT a nebo některé obory související s inovacemi a podobně. Takže to jsou věci, které neumí zase až tak úplně město jako takové ovlivnit, protože jakákoliv tady intervence, velká intervence do toho trhu práce většinou bývá kontraproduktivní, také jsme proto navázali velmi úzkou spolupráci s hospodářskou komorou, třeba při přípravě nového programovacího období, podpory podnikání a podobně. Velkou příležitost vidíme právě v těch kulturních a kreativních oborech, vidíme ji ve startupech a podobně. To jsou věci, kam jsou přirozeně ti absolventi nebo studenti univerzity nasměrováváni. Takže já si nedělám iluze, že teď mávnutím, lusknutím prostě prstů začneme tu situaci měnit. To, co můžeme ovlivnit, tak je samozřejmě ta kvalita života, ten charakter sídelního města, který v podstatě pro spoustu lidí může znamenat zásadní rozhodnutí v tom životě. Já jsem sám za tu dobu, co tady žiju, už čtvrt století, měl celou řadu poměrně zajímavých nabídek, ať už z Prahy, z Ostravy nebo z Brna. A vždycky jsem jim odolal právě z toho titulu, že jsem chtěl žít v Olomouci a že mi v té době přišlo i dostupné pro život, dostupné pro bydlení, dostupné tou nabídkou služeb a oproti třeba těm velkým městům, turistickým centrům, ke kterým se často v těch koncepcích, strategiích třeba turistického rozvoje odvoláváme, mě vyhovuje takový ten trochu poklidný turistický život, který tady je. Já bych třeba nechtěl měnit atraktivitou, rozsahem služeb Olomouc na Český Krumlov, aby jsme se dostali přesně do toho opačného trendu, kdy se nám to město vylidňuje, protože už se z toho stává zábavní park a pro normálního Olomoučáka to je k nežití, protože si nemůže v klidu setnout takhle v pohodě s kamarády na zahrádku, nebo ji hledá v okrajových částech města, kam turista nezavítá. Takže Petr o tom mluvil. Pro mě je spolupráce s univerzitou, tak jak ji začínáme teď startovat a rozjíždět, a tak jak já věřím, že ten trend ve všech oborech, kde se vlastně zabýváme v rozvoji města, kde hledáme společné průsečíky, bude přínosná. Děkuji. Pane primátore, vy jste hovořil o strategickém plánu. Jakou máte základní vizi té strategie? Jak bude město vypadat za dalších 10-15 let? Jak si představujete? No, ta otázka je správná. My dneska v podstatě máme ty základní pilíře, ve kterých říkáme ty jednotlivé části
toho života města, kam je chceme směřovat. Ať už je to historický rozvoj, to znamená, nazveme to perla, historická perla Moravy, ať už je tam vzdělanost a rozvoj univerzity a ten charakter univerzitního města, který je poměrně silný. Mluvíme tady o urbanismu, mluvíme o podpoře podnikání, prostě ten strategický plán dneska mluví o všech aspektech. A já poměrně, protože se strategií zabývám prakticky celý profesní život a kladl jsem na to důraz, mluvím o vybalancování všech těch strategických cílů. Právě tak, aby se nám rozvoj a investice do jednoho z nich, a teď nemyslím jenom finanční investice, ale všechny ostatní, nevymkly a nedošlo právě k narušení toho rovnovážného rozvoje. Jo, a ten strategický plán, tak jak je dneska pojat, já nebudu zastírat, že vznikl jakýsi zásobník ideálních témat a toho, co bychom kdo chtěli. Ten strategický plán, kdybychom ho realizovali, tak ho budeme realizovat 50 let a bude nás stát 100 městských rozpočtů. Takže teď je na těch politických reprezentacích, aby hledali ty klíčové priority, aby byly plánovány s rozmyslem na to, co může třeba město ufinancovat a aby jsme se nesoustředili jenom na ty hard, na ty tvrdé věci, ale aby tam třeba významný sektor hrál právě komunitní rozvoj toho města, který tady byl před revolucí výrazně narušený a který v podstatě, ke kterému se dneska postupně vracíme a možná ani ty uplynulá desetiletí na něj nekladli takový důraz, jaký si myslím, že má mít pro ten budoucí rozvoj. Já rozumím vaši odpovědi, ale já mám, a to je, já musím říct, že já taky nemám úplně vždycky jasnou na to odpověď, ale já si myslím, že dnešní problém měst je, že si nekladou otázku, a teď nemyslím, my samozřejmě vždycky vycházíme z toho stávajícího stavu, my vycházíme, takhle to je, my musíme nějakým způsobem řešit ty současné věci, je to vždycky provází s nějakou finanční politikou a tak dále. Ale já někdy vnímám i ten problém toho, že my nemyslíme na to, jak bude se třeba za 10, za 15 let vůbec žít. My žijeme dneska v obrovském rozmachu technologií, o kterých já jsem si ještě nemyslel, že před 10 nebo 15 roky, že budu mít v kapse počítač a budu se mluvit s celým světem. A vy tady máte obrovský potenciál, vy tady máte univerzitu, která má opravdu dlouhou historii. A ta je spojená s tím vaším kreativním průmyslem. A já si myslím, že by stálo opravdu za to se jednou zapřemýšlet, co ještě nového v tom městě by se s tím potenciálem dalo udělat. Já to vnímám i u nás v Karlových Varech, to je přesně ten samý problém. My se tam pořád držíme toho lázeňství, což určitě je pro nás tak jedna z klíčových a důležitých hodnot. Máme s tím taky problémy, že to odvětví se transformuje, že dneska lázeňství je úplně něco jiného, než to bylo ještě před 15, 20 a 30 lety, už ani neříká je. A já si myslím, že to je dneska důvod, že města se musí znovu objevit, kde de facto je budoucnost, jako kde je budoucí potenciál v kontextu toho sídla, v kontextu toho regionu a dneska máme to štěstí, že i v kontextu té Evropy. Jako. A já trošku vždycky vnímám, a to je to možná ta moje, ten pohled z toho venku, a já bych nechtěl tady teď, já mnoho věcí nevím, ale když vnímám, jak se dneska profilují některá města, který se snaží prostě najít svůj vlastní profil a jsou takovými těmi trendsetry a potom je mnoho měst, který je nějakým způsobem začíná napodobovat. A to si myslím, že není, nebo nad tím bychom se měli zamyslet. Jako. Jo, v podstatě vy navazujete na to, o čem jsem mluvila a v tom se asi shodneme, ale já úplně nejsem zastáncem toho, že to mají být politici nebo nějaké velké sofistikované pracovní skupiny, které začnou tvořit tu vizi a takovým tím trošičku
akademickým způsobem říkat, jak to město bude nebo má vypadat za 10, za 15, za 20 let, protože ten vývoj je tak překotný a teď nemluvím jenom o technologiích, podívejte se na to, ještě před pár lety tady byla zpochybňována klimatická změna a její dopady, dneska už vnímám jako naprostou realitu. Město Olomouc je jedním z prvních s Hradcem Králové, které například naplánovalo hospodaření se srážkovými vodami a modrozelenou infrastrukturu a začíná to téma opravdu rezonovat i v té politice uplatňování například zásad urbanismu. Pro mě ale důležité, aby to město mělo právě to zdravé, a to je úkol podle mě i nás politiků, aby mělo to zdravé podhoubí. A to plyne právě z toho komunitního života, to plyne z otevřenosti politiků, radnice vůči občanům. To znamená, od nich přijde, z univerzity to přijde, od občanů ta přijde ta kreativita, kam se to město má ubírat. Je důležité, aby jsme byli schopni to sledovat, naslouchat tomu. Já si pamatuju, když se začalo mluvit o kulturních a kreativních průmyslech, tak drtivá většina politiků nad tím ohrnovala nos a říkala, to je nesmysl. To prostě, co to je za blbost, jako to si tady divadelníci něco vymýšlejí. Já jsem byl ten, který si říkal, fajn, dejme tomu šanci, nechme to prostě projet jako tím procesem. A naraz z toho začaly vypadávat zajímavá statistická čísla. Začala z toho vypadávat vlastně trendy, které se za pár let objevily jako třeba ty startupy, jako úplně normální, standardní. A ukázalo se, že to, co kdysi znělo jako startup, nápad pár kamarádů, dneska generuje miliardové firmy, jo, které se uplatňují na zahraničních trzích a podobně. Takže pak, když dáme prostor lidem, to město jim dá ten prostor, tak já věřím, že nebudeme zaskočeni a nebudeme bránit tomu zdravému rozvoji. Já zkusím odpovědět možná trošku jinak na tu vaši otázku. Když jste se ptali, jakou má vizi Olomouc za 10-15 let, tak ono ji podle mého názoru v současnosti nemá. Máme opravdu zásobníky myšlenek nebo zásobníky projektů, ale nemáme vizi a nemáme priority. Jo, to je dnešní stav. Já bych ještě jenom k té debatě předtím a vůbec k té demografii. Já nevím, odkud je ten podklad, že klesá počet obyvatel v Olomouci. Určitě existuje suburbanizace, to znamená, že odchází lidé z města do okolních obcí, kde hledají lepší podmínky pro život. Ale já jsem se teďka schválně díval do analýzy ke strategickému plánu. V podstatě za těch 30 let ta úroveň zůstává na rovině. To znamená, že jako kdyby nepřicházíme o občany, nebo o občany, obyvatele, daňové poplatníky a všechno to spolu souvisí. Já myslím, že bychom si ale měli klást možná trošku jinak tu otázku, ten problém, o kterém se tady mluvilo, to znamená odcházení vzdělaných, kreativních lidí, tak ten tady určitě je. Je fajn, že se tím vlastně třeba univerzita ve spolupráci s městem intenzivně zabývá. Já bych si tu otázku možná kladl trošku jinak. Co udělat pro to, aby Olomouc byla tak atraktivní, aby se sem lidi z okolí stěhovali, jo? Aby i ti, co tady nestudovali a kteří to tady znají, tak aby se o Olomouci natolik vědělo a měla takovou pověst, že jsou tady dobré platy, bydlení není až tak strašně drahé a že tady ta vysoká kvalita života, kulturní nabídky a veřejného prostoru, tak to je do určitý míry možná třeba, co se týká toho veřejného prostoru, jakkoliv to je můj profesní vlastně zájem, jo, nebo starost, tak já si myslím, že řada měst už si uvědomila jako to, že veřejný prostor nebo kvalita toho ovzduší je velká hodnota. Když se podíváme, kolik třeba Zlín udělal v posledních pěti letech tady v této oblasti, tak oni jsou vlastně jako kdyby oproti Olomouci hodně dál. Olomouc žije jako kdyby z podstaty té památkové rezervace a těch parků. To je v podstatě historie, která nám tady byla jako zachována. A samozřejmě je fajn, že se o ní staráme. A takže já se vrátím k tomu, že je potřeba jako kdyby přemýšlet nad tím, co můžeme udělat pro to, aby v Olomouci bylo vlastně, aby byla ekonomicky úspěšná. A možná s tím souvisí i to, že bychom si mohli odpovědět na otázku, jestli chceme, aby zůstala na těch 100 tisících, nebo jestli nechceme, aby náhodou rostla. Protože je určitý předpoklad toho, že kdyby Olomouc byla městem, které roste, takže by se nám tady obecně možná dařilo líp, ne každému, ale jako kdyby ve většině.
Já než předám slovo Petrovi a potom Vítovi, tak řeknu, že se nám podařila se bezvadná věc. Domluvili jsme s Pražskou fakultou architektury, že tady zadali studentům řešit několik lokalit v Olomouci urbanisticky a vidíme, že Olomouc má řadu území, které jsou vhodné k transformaci, různé brownfieldy, a potenciál na to sem ubytovat další několik málo, řekněme desítek tisíc lidí tady je v Olomouci. Olomouc má vlastně, když bychom se na ní podívali, tak má potenciál stavět vlastně byty a stavět nové malé okrsky nebo čtvrtě. Petr chtěl něco doplnit. Já, dokud nebudu mlhovat na náměstí, tak budu teď vnášet do diskuze nějaké negativnější a kontroverznější témata. Přestože jsme s panem primátorem, myslím, velmi za dobře. Jenom pro doklad toho, jak jsou záležitosti provázané. Před pár lety jsem pozval poměrně významnou sféru novinářskou, lidi, kteří jsou absolventy Univerzity Palackého, mají vlastně k tomu městu zásadní vztah a teď působí v předních českých médiích. Tak jsme je pozvali a marketéry. Pozvali jsme, aby se znovu podívali, jak to tady skvěle rozkvétá, jak je to jako bezvadné, k jakým změnám tady došlo v posledních letech. A ono došlo, opravdu. My to možná až tak nepozorujeme, ale ty změny jsou opravdu markantní. No a k té radosti jsme je vzali na radnici a tam byla taková prezentace, která jim až tak moc neřekla, protože to byly ty barokní památky a podobně, což všechno samozřejmě znali z toho studia. A jako takový final touch, tam byl slide, který mě to zaskočil, protože to byl slide věnovaný nejkrásnějšímu obchodnímu centru na Hané, které nebudu jmenovat. Já vůbec se vlastně jako nechci dostat do toho tématu Šantovka. A ten slide tam byl a bylo tam řečeno, a podívejte se, co tady máme. A teď ti marketéři s těmi novináři na to tak jako nevěřícně zírali a říkali si, proč nám ale teď tady nepředstavili nejnovější kavárny, my jsme cílovka tady proto, proč se vlastně nechlubí něčím takovým, ale chlubí se něčím, co třeba pan profesor Štěrba analyticky a velmi důsledně vyhodnotil jako fenomén, který opravdu dostává tu komunitu z centra města. Takže to je doklad toho, jak jsou ty záležitosti nesmírně provázané a jak někdy opravdu politici můžou různými strategickými rozhodnutími ovlivnit přesně to, o čem se tady bavíme, to znamená ten investiční potenciál, myslím lidský investiční potenciál, aby nám tady ti lidi zůstávali. On tady nikdo nezůstane kvůli nákupnímu centru, ale zůstanou tady kvůli tomu, že se budou potkávat na náměstí. Vít. Teď víc, prosím. Tahle diskuze mi opravdu připomíná mé myšlenky 20 let zpátky, kdy jsem se ještě v pozici hlavního architekta města snažil přijít na to, jak zamezit komerčním centrum a jejich rozvoji, jak dostat lidi do ulice. A opravdu 20 let se snažím najít odpověď na to, proč lidé nejsou v ulicích, proč lidé se stěhují pryč, proč města ztrácí obyvatele nebo aspoň nebo nemají vlastně ten progresivní růst. A nevím, možná to bude znít divně, ale když jsem začal studovat fyzioterapii, tak jsem zjistil, že je to proto, že jsme se to nenaučili. Že opravdu není možný si myslet, já teď jenom slyším, Olomouc bude ještě hezčí, než je hezká a tím jakoby přijdou lidé. My uděláme ještě víc toho, co tady je, ještě přidáme a budou tady a zůstanou tady. Já si myslím, že to tak není, že to tím není. Že ještě víc krásnější vám nepomůže, že ještě víc strategičtější plán, než je strategický, že taky ten pomůže. Že to, co je potřeba začít dělat, je učit lidi vztah k tomu městu. Je potřeba, a to nenajdete na univerzitě, tam jako čistit zuby se taky neučíte na univerzitě. To se učíte prostě odmala. Dobře. Vy musíte prostě ty děti začít učit ten vztah k tomu domovu. Jestliže v současný dítě zná 300 metrů kolem své ulice,
kde před 50 lety znalo 12 kilometrů svého okolí, tak vám nebude se vracet, protože nemá vztah k tomu místu. Vy nemůžete čekat na to, až bude tak dospělé, že zjistí, že socha na náměstí je úžasná, začne se mu to líbit a kvůli tomu tady zůstane. Nezůstane. Vy se musíte snažit ty lidi oslovit, když jim je 3, 5, 7, musíte je zapojit do toho plánování města, musíte je natchnout, musíte ty děti vyndat z auta a musíte jim říct, tohle je tvoje ulice, tady potkej sousedy. Já si myslím, že tak, jak tady jste vedle sebe, tak se neznáte, že nevíte, kdo je váš soused. Zamyslete... Ale je možná, že kdybyste se zamysleli, kolik sousedů znáte ve svým okolí, tam je ten problém. Proč budete jakoby, se vracet do města, kde nikoho neznáte? Protože možná, že některý město je ještě o trochu hezčí než Olomouc, ale pak je tady taky třeba Kladno, nebo já nevím. Ale prostě nemyslím si, že to je tím, že budete zlepšovat ten design manuál města, že budete ještě víc dělat akcí, že budete mít strategický plány. Prostě musíte se to naučit. Učte to ty děti, učte projekty, dělejte s něma projekty, zapojte je do plánování, ať vidí, že to, co udělali, tady je, že to s nima roste, že to s nima se vyvíjí, že jejich tatínci můžou být hrdí na to, že tohle dělali jejich pepíček a pak vyhodí radši z toho bezdomovce z té lavičky, kterou to jejich dítě navrhlo, možná daleko víc, než když z Evropské unie spadne lavička na náměstí a bude to nějaký self-architektura, která prostě nikomu nic neříká. To je jenom... Já bych chtěl teďka, mě to inspirovalo, nebo mě to trošku napovědělo sem hodit do placu další téma, který jsem chtěl zmínit, nebo sem uvíst, a to je doprava. Jedna z klíčových věcí ve městě je pohyb a doprava, která to vyvolává, nebo kterou to vyvolává. A Olomouc jako jeden z těch plánovacích a strategických materiálů, tak má plán udržitelné městské mobility, ten byl dokončený minulý rok. Je dlužno říct, že takovýhle plánovací dokumenty města si pořizují nejenom proto, aby uměli svůj rozvoj plánovat, ale často jenom proto, aby mohli žádat o dotace a měli víc bodů, protože když máte tenhle ten strategický dokument, tak dostanete prostě víc bodů. A když si člověk přečte ten plán udržitelné městské mobility, tak je tam zase všechno a tak trošku nic. Já mám stejný pocit teda z toho strategického plánu, musím říct. A myslím si, že konkrétně, abychom mluvili konkrétně, protože o dopravě bychom se mohli bavit celý večer až do zítřka, tak konkrétně si myslím, že ten plán udržitelné městské mobility je velmi málo ambiciozní v cyklistické dopravě. Já si myslím, že Olomouc má obrovský potenciál, aby tady jezdilo na kole mnohonásobně víc lidí, než jezdí. Dopraváci statisticky sledují, kolik lidí se pohybuje ve městě pěšky, hromadnou dopravou, na kole a auty. To je, tomu se říká modal split, nebo prostě rozdělení dopravní práce. A Olomouc má na tu cyklistickou dopravu 6%, tam je 6% lidí v Olomouci jezdí na kole. Pěšky zde chodí poměrně dost lidí statisticky, hromadná doprava je na tom taky dobře ve srovnání s jinými městy v České republice, ale potenciál na cyklistickou dopravu je mnohem vyšší. V Pardubicích jezdí asi 14%, v Olomouci 6%. A v nějakém dlouhodobém plánu toho plánu udržitelné městské mobility v nějaké vizi je zvednout ten podíl té cyklistické dopravy z 6,1%, ne na 20, nebo na 25, ale na 6,5%. Já myslím, že ty desetiny neříkám úplně správně, ale není to určitě 7 a víc, jo, není to 7 a víc. Takže mě by zajímalo, možná bych se zeptal napřed Petra, jako z té zkušenosti z Holandska, nechci se úplně měřit s Holandskem, ale a možná taky Víta. To je jedna z konkrétních věcí, kterou město musí plánovat, nemůže čekat, až přijdou občané s nějakýma iniciativama. Občané by třeba rádi jezdili na kole, ale pokud jim město nesprůjezdní jednosměrky, nebo neudělá cyklistický pruhy nebo nějaký ochranný opatření, tak prostě děti na kole do školy nepošlete, protože se budete bát, že tam někdo srazí, že jo, na té ulici. Jak se to dělá v cizině?
Ne, tak vy jste to řekl už celkem jasně. Ta bezpečnost je velmi důležitá a Holandsko v tomhle tom, společně myslím s Dánskem, jsou opravdu tak nějak příkladem, že to může fungovat. Tady už padly i dvě další náměty a to jedna je životní prostředí, kde samozřejmě kolo má velmi pozitivní vliv na životní prostředí. A padl tady taky vztah k městu a i to de facto na kole, skoro ještě líp jak pěšky, můžete poznat svoje město v relativně v krátkém čase a v relativně si najednou začínáte uvědomovat, jaký kvality to město má, protože jako pěšák většinou je to možná těch 3, maximálně 5 kilometrů, který oběhnete. A to je potom to teritorium, který nějakým způsobem, a pak většinou, když to děláte, ten zbytek to odjedete autem, tak si nějak nevšímáte, jak ta další, nebo ta jiná čtvrť třeba vypadá, nebo jakým způsobem se vám jeví, nebo cítí se tam dobře. A v tom si myslím, že to kolo má jako velikou šanci i tyhle ty aspekty nějakým způsobem jako animovat. A co se týče konkrétně, jak se to dělá v Holandsku, tam je to de facto součást dopravní infrastruktury, na to jsou i finanční prostředky. Když se staví dálnice, tak se taky staví mosty, aby se přes tu dálnici teda mohlo přejet na tom kole. Dneska je to i velký téma, co se týče těch velkých aglomerací nebo těch velkých měst, konkrétně v Holandsku, protože ty města vůbec velká nejsou. Ale ty mají samozřejmě ten samý problém jako jiná města, že musíte nějakým způsobem tu dopravu rozmělnit a rozdělit. A kolo hraje dneska i tu roli, že už nejde jenom o tu městskou dopravu, ale i kolikrát i o tu i meziměstskou dopravu, že už si dělají i hlavní trasy mezi těma městama, aby se odlehčilo prostě těm dálnicím, který se nedají neustále rozšiřovat. Já myslím, že ten plán strategický, ten plán udržitelné mobility odráží to, že to prostě jako pro Olomouc zatím není priorita, že když si klademe takhle malé cíle, tak prostě to pro město není bohužel priorita. Možná někteří z vás vědí, že vlastně část je jeden výrazný propagátor cyklistické dopravy a jsou původní člen toho týmu, který ten plán zpracovával, tak v průběhu té práce odešel z toho týmu a odešel i vůbec z té odborné firmy, která to zpracovávala, právě protože nesouhlasil jako kdyby s tou malou ambiciozností a s nějakou jako kdyby zacílením toho dokumentu, aby opravdu byl jako efektivnějším nástrojem jako na to prosazení těch věcí. Já možná uvedu jako z posledních let, když jsem se s tím setkal v praxi. My prostě neumíme, zaprvé to není priorita, to znamená, není tomu věnována jako kdyby dostatečná pozornost tomu vytváření prostředí pro cyklistiku. Za druhý to neumíme ani dobře projektovat. Já jsem se, tady sedí pan bývalý náměstek, který to měl v gesci. My jsme spolu strávili hodiny času sporů o to, jestli na Holické ulici mají jezdit cyklisté v cyklopruhu, to znamená přidružení k té trase, kde vlastně jezdí těžká nákladní doprava a kde bude ještě zanadlouho jezdit asi do výšky 9 metrů přes most, přes železniční koridor. My jsme prosazovali oddělenou cyklostezku tady v té trase a nepodařilo se to prosadit. Podobně, když se podíváte třeba na ty cyklistické pruhy na Dolní Novosadské, to je na jednu stranu úspěch, že tam jsou cyklistické pruhy, ale na druhou stranu, kdo z nás by tam pustil děti, jo, tady v tom prostředí mezi tím, kdy se na jednu stranu mi tam můžou do toho cyklopruhu otevřít dveře a z druhé strany jezdí auta. Ty věci podle mě neumíme ještě jako kdyby dobře připravovat. A Je to jenom o té péči nebo o tom, aby se to opravdu tato věc stala prioritou. A myslím si, že politici vlastně jenom čekají na to, kdy my, jako vy občané nebo my občané si o to řekneme. Já si myslím, že je to způsobený
možná jednostranným sektorovým pohledem na řešení problémů. Pokud chce být město úspěšný a pokud se mají řešit takhle komplexní témata, jako je třeba doprava nebo to bydlení dostupný, o který jsme se dotkli teda jenom okrajově, tak to jsou tak složitý a komplexní a dlouhodobý věci, že je potřeba se na ně dívat ze všech možných aspektů takovým celostním pohledem. A na to je potřeba mít tým lidí. A máme pocit, že v Olomouci není úplně silná takováhle nějaká kancelář nebo tým, že Olomouc nemá dlouhodobě nějaký tým lidí, který by dokázal po odborné stránce být pomocí politikům a odborně pomáhat řešit tyhle ty komplexní témata. Pan Mirek chtěl něco? Já vím, kam asi teď směřujeme. Já jenom na to navážu, protože já jsem 4 roky seděl v opozici a byl jsem kritikem toho, co se tady dělo nejenom v tom minulém volebním období, ale i v těch volebních obdobích. Ale taky jsem zároveň byl součástí toho týmu, který připravoval oba ty strategické plány, ať už plán města nebo udržitelné mobility. A já se omlouvám, já prostě nejsem člověk, který je z podstaty trvalým kritikem všeho a trvalým kritikem vládnoucích elit, protože ten život, když máte tu odpovědnost za rozhodování, přináší posuzování těch věcí v daleko širších souvislostech. Nejenom prostě z pohledu některé z těch skupin, z těch stakeholderů, které tam jsou. Když připravujete tak komplexní dokument, jako je strategický plán, anebo plán udržitelné mobility, který opravdu u nás je to směs strašně širokého záběru, tak ve chvíli, kdy z toho něco vynecháte, tak se strhne obrovská kritika, že tohle jste tam ještě nedali. To mají někde jinde a vždycky se objeví kritik, který řekne, na tohle jste zapomněli. Takže ta snaha politiků, úředníků, odborníků dá tam opravdu všechno, často je vedena právě tím, ať nás někdo nekritizuje, že jsme se na tohle vykašlali. Ať nepreferujeme cyklodopravu nebo bezmotorovou dopravu, ať zároveň myslíme na individuální automobilovou dopravu a na lidi, kteří jezdí autem a nechtějí jezdit na kole a podobně. Takže je potřeba být v tomto směru fair a vyváženě se dívat na to, jak ty dokumenty vznikají. Já k ním taky jako člověk, který se strategickým plánováním zabývá, měl jsem v minulosti spoustu výhrad. Nemůžu ale přijmout to, že nemáme lidi, kteří tyto dokumenty tvoří, aby byly kvalitní. To je velmi nefér a je to podpásovka vůči všem a mnozí z vás tady možná sedíte, protože každý z těch dokumentů se seskládával z několika pracovních skupin, ve kterých byli nominováni odborníci, nejenom politici, kteří se tomu tématu věnují. A tady v tom bych se zastal Aleše Jakubce, který vlastně u těch dokumentů byl a to na těch dokumentech se podílelo 100 lidí, 150 lidí z Olomouce, z univerzity, ze stran odborníků, takže ty dokumenty samozřejmě vznikaly přesně tak, jak jsem říkal. Každý se tam snažil naprojektovat, naprogramovat ten rozvoj města v té oblasti, který se věnoval. A to město prostě potom sebralo a ani ty politici už neměli ambici vytahovat ty jednotlivé priority na úkor druhých, protože by se okamžitě strhla vlna kritiky a já jsem u toho byl. Já jsem byl u toho, když se tam zástupci církve dožadovali implementace sakrální turistiky, průvodcovství po památkách a v Turánu se ozvali někdo jiný a řekl, to je nesmysl, to do Olomouce nepatří, do strategie, to není důležité, máme jiné priority. Jako tyto debaty se v tom dokumentu vedly, takže ten dokument je jakýmsi kompromisem toho, co si všichni představují. A teď je opravdu na tom, aby jsme hledali ty akční plány toho postupného rozvoje. A ten dokument pro mě, ať už plán udržitelné mobility, anebo strategický plán, jsou dobrým vodítkem. A mohl bych ho cupovat, jako že jsem byl v opozici, není to tak. Já jsem se naopak snažil být tím, který říkal, uzavřeme to, dejme ty věci dohromady, nechme na politických reprezentacích, na směru, který vyjde z voleb na koaličních a programových prohlášeních, na volebních programech jednotlivých politických subjektů, čím budou chtít oslovit voliče, to je demokratický princip toho, protože nikdo stejně nic jiného nevymyslí. A kdo se podíval na poslední volby, tak vidí, že 95% toho, co měly jednotlivé strany ve svých volebních programech,
plně koresponduje s různými kapitolami strategického plánu nebo plánu udržitelné mobility, jen tomu ti politici dávali prostě jinou prioritu ve svých programech, aby oslovili voliče. Takže ty dokumenty nejsou dokonalé, rozhodně ale nejsou špatné. To, jak je budeme naplňovat, řekněme, teď nemyslím po té politické, ale po té odborné úrovni, to je možná tam, kam směřujeme, a to je vlastně, kdo má být tím nositelem těch základních myšlenek rozvoje města na městě. To znamená, my jsme tady měli odbor koncepce a rozvoje, ten prošel v současné době nějakou reorganizací, my vyhodnocujeme jako nové politické vedení, jak se nám to podařilo nebo v mnohem nepodařilo, jak z toho v podstatě udělat funkční model rozvoje města, plánování města, a možná tím směřujeme právě k tomu útvaru hlavního architekta nebo k jiné instituci, která by se těmi tématy měla věnovat, a už teda předám slovo dál. Ono je potřeba říct, já si myslím, že to, třeba co se týče té cyklistické dopravy, tak jsou určitý věci, které najde, kde si člověk musí asi říct nějakou prioritu, město není nafukovací, a pokud už víme, že bojujeme se zácpama, řešíme velké množství aut v jádru nebo v centru města, tak není řešením, nebo nemůže se zvětšovat, přidávat počet pruhů, prostě ulice jsou široké tak, jak jsou, bourat domy nebudeme, víme, že to není cesta, a ten způsob je pokusit se, aby ty lidi nesedli ráno do auta, ale sedli na kolo. To si myslím, že je prostě jasná věc. Ale na druhou stranu je potřeba říct, že za současného politického vedení vy zpracováváte jednak plán investic, nevím přesně, jak se jmenuje ten dokument, což snad Olomouc nikdy neměla, a současně zpracováváte na základě té udržitelné mobility toho plánu nějakou prioritizaci cílů, nějaký jako střednědobý vlastně plán. Možná jenom velmi stručně, abych se dostali ostatní. Jo, město má velmi dobře zpracovaný cyklogenerál. Nad něm pracovali opravdu lidé, kteří tomu rozumí, kteří se té problematice věnují poměrně dlouho. Ten cyklogenerál má vytvářet nějakou logickou síť prostupnosti toho města cyklistickými stezkami nebo souběžnými komunikacemi využitelný pro cyklisty. To, co nám samozřejmě chybí, tak jsou dvě věci. První je peníze a druhá je projektová příprava, která často vázne na složitých majetkoprávních věcech, záležitostech. Cyklostezky nejsou veřejně prospěšnými stavbami, nemůžeme vyvlastňovat, nejsou to tramvajové trati, nejsou to jiné páteřní dopravní komunikace. Takže jestliže se tady dlouhodobě podcenila ta příprava majetkoprávní a dneska to město nemá peníze na to, aby vykupovalo, respektive vykupuje parcely pro tyto komunikace za cenu stavebních pozemků pomalu, protože ti vlastníci rozhodně třeba nemají zájem prodávat, a dostáváme se za hranu toho, že si málo který zastupitel lajzne zvednout ruku pro výkup pozemků za cenu, která dvojnásobně nebo trojnásobně převyšuje znalecké posudky, tak se prostě neumíme hnout z místa a snažíme se ty cyklostezky dělat tam, kde to zkrátka už je projektově připravené, majetkově připravené, a toho je málo, těch projektů. Snad se ten proces podaří nastartovat a rozjet ho. Já teda doufám, že budeme připraveni i z pohledu toho, aby jsme mohli v budoucnu čerpat daleko lépe dotace, ať už krajské nebo státní. Takže a s tím souvisí právě ten zmiňovaný dlouhodobý investiční plán. A máme-li dneska na stole to, co jsme tady v minulosti naplánovali, ať už přímo v projektových dokumentacích, nebo ve studiích, nebo to je zakotvené v některých strategických dokumentech, a sedí tady pan inženýr Bogoč, vedoucí odboru strategie a řízení, který dělal 5 měsíců v podstatě jakousi inventuru toho, kam by město mělo do budoucna rozvojově investovat, a dostal se k částce, tuším, 15 miliard korun, 12 miliard korun zatím, a uvědomíme si, že máme dneska v podstatě 200 milionů investičních disponibilních zdrojů na investice. Tak dlouhodobý investiční plán priorit, kterýma se chceme zabývat, je tady zhruba na 90 až 100 let. A z toho musíme prostě my do budoucna začít plánovat na toto volební období, na další 2, 3, 4 volební období. A to je nesmírně důležitý úkol a žádný geniální politik nepřijde. Protože rozpočtové určení daní a příjmy města prostě neporostou. Naopak je tady velká obava, aby neklesaly. Ale to je asi téma zase na možná na jinou otázku.
Tak Vít a potom Tomáš. Tak já ještě k těm cyklostezkám jsem si napsal, já teda si jsem takový politik na prd, ale já nemám rád strategický plán, ale jsem v tom skoro jedinej. Taky nemám rád SAMP. Ale není to kvůli tomu, že si nemyslím, že je důležitá strategie. Ona je důležitá, jenom nemám rád, a bohužel si to neseme trošku, že jsem si napsal, protože to já zrovna píšu strategický plán, ale napsal jsem si, že kvalitní analýzou dat je možné kvantifikovat strategický rámec rozvoje města a následnou implementací do akčních plánů pomoci podpořit udržitelný rozvoj města na úrovni cyklodopravy. To teďka musím psát. Rozumíme. Rozumíme. Já to musím psát teďka, vlastně abychom dostali dotaci. Tak si myslím, že to takhle úplně jako tím ty cyklisty tam nedostaneme. Tak nějak si myslím, jako spíš vnitřně, že to těm lidem musí vonět. Jakože musí to být třeba trend, že to musí být trendy, že tam musí najednou jezdit. Moje žena si koupila tu starý kolo, takový to hodně starý, přetřela si ho na takovou hrozně hezkou zelenkovou barvu a jezdí s ním do práce. A myslím si, že když takhle bude pár holek jezdit, takže najednou se zjistí, že je to vlastně, že je v tom i takový jako něco sexy, že to prostě voní. Že je to něco, kdy si řekne, hele, já vlastně se s těma lidma chci potkat. Jakože na to nepotřebuji úplně ten strategický rámec, jak vytvořit tu infrastrukturu, která je strašně drahá. A já teda, my jsme hrozně daleko v cyklodopravě, protože náš bývalý primátor byl cyklista, já ho mám rád. Takže my jsme vyřešili peníze, my jsme vyřešili majetky, my jsme postavili ty cyklistické stezky a buď tam nikdo není, anebo jich je tam moc. Protože je to vlastně jediná infrastruktura, kde se najednou potkávají cyklisté, maminky s kočárkama, inlinelisté, pejskaři a najednou zjistíte, že ani ty 3 metry vám nestačí. Takže ono ve finále, když už se to teda postaví, tak je otázka, k čemu to bude sloužit. Protože pak ten cyklista, má-li to být alternativní doprava, tak jede radši opravdu po tom chodníku si do obchodu. Já bych radši chtěl, aby před školama byly třeba stojeny na kolo. A aby jsme dokázali to město dělat tak bezpečný, že bude úplně normální, že si dítě vezme v 5. třídě kolo a pojede do školy na kole. A že to bude tak normální, že tam pojede i v prváku na gimplu. A že tam pak začne jezdit jako dospělej, protože bude komunita lidí, kteří tam začali jezdit. Jo. A to těma předraženýma cyklostezkama nevytvoříme. Jo. Takže já si myslím, že třeba strategický plán bych vyměnil za takový list, tam by bylo napsáno moudrost, pokora, ohleduplnost. A to bych takhle každému dal na čelo, ať si vybere aspoň jednu z toho, který už se bude řídit ten člověk v tom městě. Myslím, že by to stačilo úplně pro ten rozvoj na 10 let. Já tomu všemu tleskám, jo? Protože to, co tady zaznívá, to mi jde z duše a to jsem člověk, který se strategiema živí a tady ty keci, jako je taky za to byl placený, aby je psal, ale ještě nezapomeňme v Olomouci na jednu opravdu důležitou věc a to je MHD, jo? Protože samozřejmě tady MHD je velmi dobrou, dostupnou, kvalitní, mimořádně levnou na české poměry alternativou k individuální automobilové dopravě. Síť, kterou tady máme, kam ty autobusy zajíždí, jaká je tady hustá síť zastávek. Takže nejenom učit lidi a dělat toho sexy, nejenom ty kola, ale daleko víc v podstatě dělat sexy i tu MHD. Dopravní podnik se o to snaží a vidíte sami, že je řada spojů, které třeba jsou přetížené, ale které by potom i alternativně mohly jezdit daleko víc využívané a nejsou tak využívané. A pro mě podpora MHD v Olomouci je jedna z klíčových pro ten budoucí rozvoj a prostupnost toho města. A tu dostupnost lidí jako ve městě, protože jestliže nebudou jezdit, tak bude tlak na to, aby nám klesaly ty nevytížené spoje, aby jsme je rušili. A to potom zase vyvolává tu kontraproduktivitu, že ztrácíme to, co je v Olomouci jedinečné, to znamená ta síť, dostupnost, frekvence spojů a podobně. Takže já se spíš budu chtít zamýšlet nad tím, jak využít už to, co tady máme, aby to bylo maximálně efektivní, aby se opravdu lidé do těch prostředků veřejné hromady dopravy přemysťovali z těch aut, když se jim třeba nechce jezdit na kole, protože každý má důvod, proč třeba chce nebo nechce jezdit na tom kole. On ten podíl dopravy Tomáš a potom teda Petr, Tomáš se hlasil dřív. Podíl lidí, kteří jezdí hromadnou dopravou, je srovnatelný s ostatníma městama, ten je na dobré úrovni, ale určitě je potřeba i podporovat, to souhlasím. Já se k tomu ještě vrátím, k hromadné dopravě. Tomáš? No,
Já jsem teda, jako, to mě neudělalo moc radost jako slyšet, že ta infrastruktura proto vlastně není potřeba, jo? Že jsou potřeba jenom ta dobrá nálada. Já myslím, že kolo je pro spoustu lidí v Olomouci sexy a že jenom ty podmínky nejsou tak dobrý na to, abychom ho používali daleko častěji. A je to opravdu o těch, a to jestli k tomu ty podmínky budeme vytvářet nebo ne, to je opravdu o těch prioritách. Mirku, ty jsi mluvil o tom, že politici jsou často v té situaci, že jsou různé zájmové skupiny a různá prostě z různých stran na nás chodí požadavky, abychom vyšli vstříc tu jako víc MHD, tu automobilům, tu cyklistům, ale to je právě jako kdyby o politicích a o odpovědnosti té konkrétní politické reprezentace, aby si zvolila ty priority, aby si je obhájila před lidmi, nebo respektive aby jim je nabídla a oni je vezmou nebo si vyberou ty jiný. Já bych to jenom dokumentoval na tom, že teďka vlastně v rámci pod hlavičkou toho strategického, teda toho plánu udržitelné mobility, byly osloveny komise městských částí, aby vyhledávali parkovací místa, jo, jako pro prostory pro zřizování parkovacích míst. To je jako kdyby jako myslím, že to má takovou symbolickou hodnotu, jo, jako toho, kam se pořád ještě jako kdyby v Olomouci orientujeme, že daleko víc nás zajímá ten komfort i automobilové dopravy, než těch udržitelnějších způsobů. Ale jako je to jenom o tom si to malinko přenastavit, protože dají se dělat. Je pravda, že to, že ta situace jako bylo to dlouhodobě podceněný, nemáme nachystané projekty, nemáme moc peněz na pozemky, ale je to do velké míry taky opravdu o vůli, fantazii, kreativitě. Když se podíváme třeba na malou třídu svobody, což je ta hlavní, paralelní s třídou svobody, tak zřídit tam prostě bezpečný prostor pro cyklisty je opravdu jenom o politické vůli vypořádat se vlastně z požadavky cyklisté versus parkování, nic jiného to není. Můžu jenom reakci krátkou. Já, ta infrastruktura je důležitá. Já jsem jenom řekl, že nebude nakonec dostatečná. Že ať uděláte cokoliv, tak to bude plný. A já jsem řekl, že ta bezpečnost je zásadní. A bezpečnost prostě je pro tu cyklodopravu, ale na to nemusíte mít úplně tu infrastrukturu. Protože ta bezpečnost nikdy nebude dostatečná. My furt děláme jako bezpečnější, ale dokud v lidech nebude ohleduplnost, tak ta bezpečnost nebude nikdy dostatečně bezpečná. Jo. Takže to jenom k dokreslení. K tomu bych chtěl něco z mojí zahraniční zkušenosti říct. Ta ohleduplnost je strašně důležitá a v Holandsku, nebo konkrétně v Amsterdamu, protože to město opravdu není nafukovací a těch kol je tam čím dál tím víc, protože to sexy jezdit na kole je to, že nějakým způsobem se stavíte k tomu problému toho životního prostředí. Já si myslím, to už je de facto velký téma. A kdo jezdí na kole, de facto chrání životní prostředí, takže tohle propojení už tam taky je. A k té ohleduplnosti chci říct to, že už existují ulice, kde je napsáno auto je tady host, smí tam jet maximálně 30 a de facto tam jezdí jak veřejná doprava, tak i to auto pomalý a vedle toho ještě tam má i to místo i ten cyklista. Takže jako tyhle ty momenty, a my myslím si, že pro mnoho českých měst je to krásný příklad, jak relativně jednoduše všechny tři možné způsoby se přepravovat, že můžou fungovat. A samozřejmě, že ten trend by měl být ten, že těch aut by mělo být, nebo ten důvod jet do města autem, by mělo být čím dál tím méně. A pokusit se ho ne vymezovat, ale omezovat. Petr Bilík. Jo. A jenom drobnost, protože než budu mít mluhovač na náměstí, tak budu nanášet kontroverzní témata. Já vím, že my třeba na univerzitě samozřejmě disponujeme naprosto mimořádnou cílovou skupinou, respektive ti studenti a akademici jsou poměrně v uvozovkách snadno řiditelní a je možné jim sdělit nějaký nápad, námět, kterým potom se elementárně jako řídí. Nicméně nějaké ponaučení z toho taky může plynout, protože my jsme třeba podporovali bike sharing, tu naši identitu spojujeme vlastně s cyklistikou velmi mohutně
pan rektor, i když nechce, tak se nechává fotit na kole a jezdí na kole do práce. Když máme výjezdní zasedání, tak musíme jezdit do Karlova na kole, prosím vás, to je jako dost šílené. Takže skutečně jsme nuceni tady k těmto záležitostem, abychom šli příkladem a ten etos opravdu vnášíme do té komunity. A teď řeknu jenom takovou jako drobnost. My kdybychom to nedělali a kdybychom nepodporovali bike sharing a další věci, tak já už teď jsem si naprosto jistý, že značná část těch studentů, místo toho, aby tady používali rekola, tak by skutečně přijela do toho města autem. A teď se bavíme o potenciálu 20 000 lidí. Oni by to udělali. Oni už od té babičky tu Felicii prostě dostanou za 8 tisíc, nebo v hodnotě 8 tisíc a ta vám tady bude stát za rohem. Takže já jenom varuju, prostě pokud se nebude relativně jako s nějakým vědomým souvislostí a budoucího rozvoje vnášet ten etos, nechci říct násilím, ale prostě s nějakou vizí, a odvážně, tak se může stát, že jenom třeba ta naše komunita se začne chovat anomálně, nebude to vnímat jako město pro cyklisty a pro kola, ale začne to vnímat úplně jinak jako město parkování a máme tady problém. Takže hurá do toho, my to budeme podporovat, seč to jde, nejsme v tom dokonalí, ale budeme dělat maximum. S tím mlhovačem, my jsme ho teďka vypustili ze sledování úkolů porady vedení, protože jsme s tím měli trošku problém, jak prorazíme přes architektonické bariéry s mlhovačem na autorsky chráněném horním náměstí, ale já to tam zase vrátím Martinu Majorovi do toho zápisu z porady. Ty jsi mi trošku nahrál, jo. Já jsem strašně rád, že univerzita se teď do toho boje pouští. My jsme teď na radě, a dneska jsem to dával do tiskové zprávy, schvalovali studii na ulici Kosinovu, to je ten vstup do Bezručových sadů, která se dlouho připravovala, byla veřejně projednávána. A zároveň jsme schvalovali k veřejnému projednávání dva návrhy studie úpravy Žižkova náměstí. V obou těch studiích jsou vyhrazené parkovací místa před pedagogickou fakultou, na kterých pedagogická fakulta trvala. Byť jsme řešili zúžení toho průjezdného pruhu Masarykovy ulici a vstupní brány do města, a ty studie jsou poměrně velkoryse řešené k tomu zúžení vlastně a trošku zkomplikování toho hlavního tahu individuální automobilovou dopravou do historického centra od nádraží. Tak zrovna, co se týká nároku na parkovací místa, promiň Peťo, ale univerzita není tím, kdo by tady byl tím, když přijde na konkrétní lámání a budování parkovacích míst a jejich plánování nositelem. A to nemluvím o tom, že jsme tady vedli tu debatu o parkovacích kartách v centru a podobně, jako to už bych tady dával zbytečně šťouchvec pod žebra jako univerzitě. Takže samozřejmě je potřeba to vnímat, že i ty vzletné myšlenky a ty vize třeba potom s tou institucí jako takovou můžou narazit na tu realitu toho těch konkrétních nižších pater, nižších představ a podobně, proč my máme ty parkovací místa snižovat na úkor jiných a podobně. A spíš to jenom dokládá, jak je to složité. Najít nějaký vyvážený prostor. A jenom se vrátím k tomu Tomášovi, já nevím, jak zněl ten konkrétní dotaz na komise městských částí. To zadání, které vzešlo z vedení města, bylo právě o tom, aby se definovaly konkrétní lokality, které dneska komise městských částí vnímají jako problematické z pohledu parkování. A dopraváci na magistrátě mají zmapovanou tu situaci, kde jsou ty největší problémy, kde nám ta kapacita nestačí. Takže nešlo o to, hledejte nám tady další parkovací místa. Ale také přichází, a my se s tím setkáváme dnes a denně, při tom projednávání komise, které říkají, tady klidně zařízněte kus toho trávníku a udělejte tady ty parkovací místa, ať je průchozí ta komunikace, nebo rozšířte chodník a podobně. Takže není to vždycky takový ten jednostranný pohled, který si tady trošku nadnesl, protože sami občané samozřejmě, a já jim nechci brát tu možnost, mají možnost se vyjádřit k tomu prostřednictvím těch komisí částí, jestli nechtějí zlepšit to parkování. My počítáme s tím, a my to víme, už dneska to dopředu víme, protože v rámci plánu udržitelné mobility
byly zpracovávány modely toho parkování, počty aut a podobně. My víme, kde jsou ty lokality, ty sídliště přetížené automobilovou dopravou. My chceme udělat relevantní průzkum a chceme samozřejmě přijít, a já moc dobře vím, že budu muset říct těm olomoučákům, až kolegové na strategii začnou připravovat parkovací politiku města, říct jim, promiňte, ale dneska není problém v tom, že máme málo parkovacích míst. Problém je v tom, že máme moc aut. Jo, a jako to tak je prostě. A město s tím hod nebude nic dělat. Protože město nemá kde vybudovat ty parkovací místa, nemá je ani vybudovat za co. A jestliže navrhlo na lokalitě konečné tramvaje ve Slavonině u třetí etapy parkovací dům a při projednávání, kde vyjíždí dneska rada města na jednání s komisemi, lidé jednoznačně deklarovali, my tu žádný parkovací dům nechceme. A Aleš teď na mě se kouká, protože to byl obrovský požadavek, postavte nám tady parkovací dům na 500 aut a my to z těch sídlišť začneme řešit. Tak dneska je požadavek úplně obrácený, nic nám sem nestavte, ať nám sem nejezdí auta a nezvyšuje se na naší ulici ještě frekvence dopravy. Takže sorry jako, prostě těch aut je moc a teď záleží na vás, milí olomoučáci, jak se s tím popasujete. Jo, a to tak zkrátka vznikne. Já jsem prostě politik, který tyhle věci je připraven lidem říkat, ale chci k tomu mít relevantní podklady, chci vědět, že jsme udělali maximum pro to, aby jsme se s lidmi na to téma bavili. Já si myslím, že to je velice dobře, že se s lidmi na to bavíte, ale kolik tady platíte za parkovací místo? Já si myslím, že to je veřejný prostor, který se musí spoplatnit. A já si dokážu představit, že pak těch aut opravdu bude taky míň, když ještě nabídnete dobrý alternativy veřejný hromadný dopravy a cyklostezky, nebo o kterém jsme jako hovořili. A možná, že i vrátit se zpátky v to město, aspoň já ho vnímám teďka toho půl dne, to se dá krásně projít pěšky. Jako. A je to velice atraktivní. A já si myslím, že tam by i město, jestliže nastaví nějaký tarif, který má i nějakou strukturu, tak to bude za prvé to omezení a za druhý to může být docela dobrý příjem. A vy můžete ty peníze eventuálně i financovat ty alternativní dopravní možnosti. My jsme se teď byli podívat ve Vídni, v Aspernu, tam ta dneska v podstatě laboratorní čtvrť z pohledu trvale udržitelné mobility, velká inspirace nejenom pro nás, ale asi pro jiné evropské metropole. A tam jsme se bavili právě o těch možnostech, které dneska jsou v rámci regulace a paralelně s tím podpory udržitelné mobility. Takže já to teď nechci, protože to by byla přednáška asi nadlouho, jenom chci, aby zaznělo, že se tím tématem opravdu reálně zabýváme, že jsme připraveni, a to je úplně jedno, jestli to podnět přichází z komisí městské části, já čekám, že se stejnými podněty přijde Tomáš z opozicí a že to téma normálně povedeme, že se z toho nestane jenom politická přestřelka a snaha o to zviditelnit se v médiích a rychle tam něco říct, protože každý takový výkřik do médií vyjde v pondělí a v úterý už o něm nikdo nic neví a ten problém nic neřeší. Takže já věřím, že se setkáme jako politici u kulatého stolu a že i to naplňování plánu udržitelné mobility bude normální proces, kterým si projdeme, jako si jim prochází jiná města, které našly vyvážený způsob těch řešení. Plánování parkovacích zón, placení za ty není zas tak jednoduché téma, bylo by to opravdu nadlouho, také jsme se jim zabývali. A je to jedna z věcí, o které se budeme bavit, jo? Protože ve spoustě měst, které je zavedly, ať už to byla Praha, dneska Brno, se chceme inspirovat. Často to způsobilo to, že vytěsnění parkování z těch regulovaných zón, kde začali platit rezidenti za ty kartičky na těch modrých pruzích, akorát způsobilo kolaps v jiných částech, protože lidé nejsou schopni z roku na rok změnit svou filozofii a těch aut se zbavit. A já nevím, jak dlouho to trvá, jestli to je proces v České republice na 5, na 10, na 20 let. Já to nevím. Petr mluvil o tom, že dneska ano, auto koupíte za 8, za 10 tisíc. My máme ze studií jasně deklarováno, že z těch průzkumů, že spousta studentů
právě dojíždí už dneska těma autama. V pondělí přijedou, auto tady odstaví, blokujou na těch sídlištích parkovací místa a v pátek odjíždějí. Jo, takže ten problém už tady dneska máme a myslím, že si spíš směřoval k tomu, aby do budoucna neeskaloval. Protože auto je prostě dneska neuvěřitelně dopravní prostředek a dá se pořídit levněji než kvalitní kolo, o které se třeba často v tom městě bojíte. O starou Felicii se dbát nemusíte. My jsme se tady trošku zapíchli do dopravy. Nebyl to úplně záměr, ale když to trošku zobecníme, to téma dopravy, tak vlastně vidíme, že jsou tady ještě další, nebo mohli bychom najít ještě další takovýhle složitý komplexní témata a na každý to téma bude mít každý z nás trošku jiný názor podle toho, jaký má priority, jakým způsobem žije a co je jeho filozofie životní nebo jeho životní postoj. Mě by zajímalo, jak se hledá shoda, protože je jasný, že se musí najít nějaká shoda. Buď kompromis, anebo ještě v lepším případě konsenzus, jako shoda. A bez té shody ta společnost se bude pořád plácat od zdi ke zdi a pořád bude vlastně nebude vědět, kam chce jít. A úspěšný společnosti a úspěšný města uměj, aspoň do určité míry na těch důležitých tématech nebo v těch důležitých tématech tu shodu hledat. A já jsem přesvědčený, nebo my, co pořádáme tady tu diskuzi, tak jsme přesvědčeni o tom, že ta shoda nepřijde jen tak sama od sebe, ale že je potřeba jí vytvořit podmínky. A není to úplně jednoduchý ty podmínky vytvořit, musí se to umět, je to určitý know-how. A to je to taková ta, takový to rozuzlení, kam chceme směřovat, jakým způsobem město může nastavit prostředí, ve kterém se ta shoda hledá, jak komunikovat vlastně mezi s těma různýma názorama, jak moderovat tu diskuzi mezi řidičema, kteří chtějí jezdit autem, a mezi cyklistama, nebo mezi těma, co jezdí hromadnou dopravou. Když se na to podíváme ještě trošku z jiného úhlu, tak je to vlastně nějaký celkový snaha o takový holistický nebo celostní pohled na řešení problémů nebo složitých témat. A to by se dalo konkrétně uvést i na příkladě třeba dopravního podniku, který potřebuje novou vozovnu. Potřebuje novou vozovnu jako sůl, protože olomoucký dopravní podnik je vlastně poslední dopravní podnik, pokud vím, ve velkých městech, který má vozovnu pořád na tom původním místě. Dneska už to je víc než 100 let a dopravní podnik už parkuje tramvaje na smyčkách, na Točnách anebo v Sokolské ulici, protože se tam prostě do té vozovny nevejdou. Takže teď probíhá vyhledávání, pokud vím, město vyhledává lokalitu pro novou vozovnu, sice jedna lokalita je v územním plánu, ale teď přišel nápad nebo myšlenka, že by možná se dala najít nějaká lepší lokalita. A to je třeba příklad, na kterým bych chtěl demonstrovat to, že možná by se dalo k takovémuhle tématu přistupovat šířej z více úhlu pohledu. Obdivujem třeba v Curychu bytový dům, který si postavilo nějaké družstvo, jmenuje se to Kalkbrite, to družstvo. To družstvo poskytuje dostupné bydlení a ten činžovní dům, kde je asi 200 bytů, tak postavili nad tramvajovou vozovnou. V tom Curychu jsou drahé pozemky, je jich tam málo a přišli k tomu, že je potřeba se dívat na témata, který řešejí z více pohledů a snažit se při řešení nebo hledání odpovědi na nějaký řešení nebo na nějaký úkol, tak pokusit se splnit víc aspektů, víc potřeb, vlastně, který to město má. A podobně třeba Helsinky teď budou stavět taky novou tramvajovou vozovnu a taky to bude, taky nad tím bude bytový dům s x stovek byty. A to si myslím, že k tomu, aby přišlo takovéhle zadání,
tak je potřeba určitý know-how a možná taky určitý tým lidí, který si sedne dohromady a v tom týmu budou různé odbornosti, bude tam třeba dopravák a budou tam ještě jiný specialisti, ale taky tam musí být někdo, kdo je schopný toho celkového, celostního pohledu. A to asi nemůže být nikdo jiný než architekt, protože my vždycky říkáme, že architekti jsou specialisti na všestrannost. To je jediná profese, která je trénovaná a školená v tom, aby se na věci dívala co nejširším pohledem. A myslíme si, že dobrý a úspěšný město musí mít nějaký tým lidí, odborný tým lidí, který dokáže se na věci, na úkoly a na svůj rozvoj dívat pokud možno co nejkomplexnějším pohledem. Jak to funguje v cizině, Petře? Ve městech, které jsou úspěšný? Jaký je to know-how vlastně? Dá se to přenést? Nebo jaká by mohla být inspirace? Tak samozřejmě, že ta inspirace tam je. Já si myslím, že důležitý je, oni to nejsou jenom architekti, ono je to i celo, řeknu, jsou to týmy prostě specialistů. Musím říct, že i politika se nějakým způsobem jim inspiruje. V těch městech, ve kterých já jsem působil v minulosti, tak to byly dlouhodobé instituce, které de facto už vytvářely určité prostředí, které vedle své odbornosti bylo vybudováno taky na důvěře. A to si myslím je něco strašně důležitého i při té hledání té shodě, že jde o to vybudovat tu důvěru, aby se jak ta odbornost, tak i ta společenská odpovědnost a i ta politická a hlavně i veřejnost, a v tom je ta komunikace strašně důležitá, aby se mohla o něco opřít a navzájem si důvěřovat. Důvěřovat té odbornosti a na druhé straně, aby ta odbornost naslouchala také té veřejnosti. Co jsou ty potřeby. A z toho v těch městech, aspoň ve kterých já jsem působil, vznikne dlouhodobý nebo střednědobý koncept, který je nějakým způsobem pro všechny aspoň nějakým vodítkem. A do toho v tom třeba hrajou roli i investoři, kteří se můžou nějakým způsobem o to opřít se svýma investicema a společně potom s městem a případně, a jestliže město je v tom chytré, tak může v tom formulovat i potřeby svých obyvatel. A z toho potom vznikají takové projekty, jako o kterých se hovořilo, třeba to Kalkbrite v tom Zürichu. Víte, já mám z vás pocit, že vy hodně cítíte ty lidi v tom městě. My architekti občas býváme takový trošku autisti, nebo spíš vidíme ten hardware, ale já mám pocit, že vy jste hodně citlivý vůči těm lidem. Jak vy se snažíte o vyhlavě, o hledání schody. Pokoušíte se, nebo máte na to nějaký návod, nebo nějakou cestu? Já jsem si chvilku psal, tak jsem méně poslouchal, ale rozhodně já si myslím, že celá ta diskuze, nebo tam, kam je směrována i vámi, co se týká vlastně toho týmu, který by měl vzniknout, nebo který by se chtěli, aby vznikl. Takže já jsem po uvedení do funkce jsem během 4 měsíců založil útvar městského architekta. To je pravda, prostě na nic jsem nečekal, věděl jsem, že není ve městě a do 4 měsíců byl. Nebylo úplně důležité, jestli jsou ty lidé dostatečně kvalifikovaní, úplně ten top management, který bych si uměl představit. Bylo důležité, aby tam vznikl, aby se nastavily vazby, aby ty věci, které v tuto chvíli na ně odpovídali politici nebo úředníci, tak aby to dostalo, aby to mělo nějaký systém, který bude jakoby předsedován, nebo přes který to bude předsedováno, všechny ty otázky, přes tu komplexnost pohledu. Ale myslím si, že není důležité, jestli je tam 10 architektů nebo 3 architekti, nebo jestli je tam ještě sociolog, jestli je tam dopravák, jestli je tam geoinformatik, ty všichni by tam mohli být.
Já si myslím ale, že je důležitý vyjat takový tým, který bude jakoby dostatečně kompetentní k tomu položit správnou otázku. Protože nám hrozně chybí otázky. Já se hrozně omlouvám všem politikům, ale já jsem se velice dobře živil 10 let tím, že jsem vlastně rozporoval názory politiků a hledal jsem jakoby ty alfa hladiny těch otázek. To je, když někdo řekl, že něco nejde, tak já jsem se vlastně snažil dopídit toho, proč to nejde. A opravdu až na tu úplně tu alfa hranici toho podstaty toho problému, proč to nejde. A tam se zjistí, že je obrovský prostor, protože my vlastně hrozně moc často něco chceme, ale vlastně ve finále nevíme, proč to chceme. A já si myslím, že ten tým by měl umět formulovat tu otázku. Jenom krátký příklad, když jsem ještě dělal fyzioterapii, tak hrozně často za mnou chodili lidé a říkali, já chci zhubnout. A já jsem mi říkal, a říkali, my děláme sedělehy, a říkám, sedělehy nikdy nebudou ty, který vám pomůžou zhubnout. To prostě na to vůbec nefunguje. Ale když jsme se začali bavit, proč ten člověk chce zhubnout, a zjistili jsme, že on chce zhubnout kvůli nějaký úplně jiný jakoby věci. A to je úplně to samý tady, protože to často zadání, které plyne od člověka, od uživatele toho prostoru, směrem k úředníkům nebo k politikům, málo kdy ten úředník nebo ten politik ho řeší tím, že odpovídá automaticky na tu otázku toho člověka. Prostě přesně, jak jsme se bavili. Já potřebuju parkování. Co udělá politik? Zadá studii parkování a pokud možno ubere 10 parkovacích míst ze zeleně a vytvoří 10 bere zeleň na parkovací místo. Má otázku, má odpověď. A takhle my to město jakoby devalvujeme rychlou politickou řešením těch otázek, které nám pokládají lidé. Ale ten problém tím nevyřeší, že jo? Neexistuje kapacitní parkoviště. Jako neexistuje vyřešit problém s parkovištěm. Neexistuje vyřešit problém s kapacitní komunikacemi tuhle dobu. Prostě my musíme jako brát hypotézy, musíme vytvářet hypotézy, my musíme vytvářet ty otázky. A ty lidé jsou oni jsou indikátory nějakým. Oni vytváří témata. Ale my musíme jít daleko hloubš, kde to téma vzniklo, proč to takhle vzniklo. Prostě ten tým, který by tady měl vzniknout, by měl brát tady ty všechny podněty, které přicházejí, ale jako určitou vrstvu a jít dolů a dolů a dolů a říct si, že nejezdí lidi do školy nebo do práce, tak není řešením udělat cyklostezku, aby jezdili na kolech. To není odpověď. My musíme dokázat si říct, klima je problém. My musíme chtít tu cyklostezku jako kvůli něčemu jinému. Nemůže doprava plánovat město. Prostě to nejde. My musíme vědět, že něco chceme dokázat, že ten člověk, ta kvalita života na něčem stojí. A položit si otázku, jak se k ní dostat a kam v té struktuře toho, jak se tam dostat, zapadá ta poptávka toho člověka žijícího v Olomouci do té mý struktury, jako kde je a jít níž. Nevím, jestli jsem vám odpověděl, ale prostě není možný dělat řešení na otázky. Je potřeba ty otázky definovat, hledat, daleko líp prostě je promýšlet a ten tým na to má sloužit. Já nevím, Petr něco chtěl předtím? No, ta původní otázka zněla, jaká by měla být dohoda, jaké know-how pro dohodu v rámci toho města. Jak ji hledat? Si dovolím úplně jinou perspektivu. Tak, jak jsem to pochopil, možná trošku shaderem, ale zkusím to. Pro mě je úplně fascinující sedět tady mezi váma, teď se dívat na ty lidi, kteří se tady sešli a teď si vzpomínat, já mám docela dobrou paměť na facebookové diskuze. Tak si jako vzpomínám na to, jak jste někteří z vás na sebe navzájem jako brutálně útočili. A teď si říkám, jestli to vůbec máme zapotřebí, jestli je to vůbec nutné, protože jsme se jako společnost všichni tak jako zvláštně vyeskalovali do zvláštních sporů a bublin a do takové jako opravdu jako zvláštního mezilidského hemžení. V poslední době ono je to způsobeno mnoha faktory. A já si tak trochu říkám, že ta Olomouc vlastně si tady toto vůbec nemůže dovolit. Že máme v jistých ohledech podkritickou velikost na to, abychom byli jako velkoměsto a zároveň nejsme úplně vesnice. A pokud tady tu komunitu nebudeme schopni budovat napříč těmi sociálními sférami a bublinami,
tak tady prostě nevybudujeme nic. Tak tady budeme skutečně neustále na sebe narážet. A já vždycky, když třeba děláme projekt za parku, tak říkám kolegům, dokud nám tam nepřijdou jiní lidi, než jsme my, tak to tak trochu nemá smysl, je to naše soukromá party. A to je takový jako vzkaz, který bych možná nám všem směřoval, mě taky. A abychom prostě spolu přes výrazné ideové střety uměli vycházet. Aby se prostě nestalo, že člověk přijde na radnici, a to teď nemyslím konkrétně, ale ano, takové zážitky jsou. A teď se dozvíte, aha, ten a ten dělá jako potíže kvůli cyklodopravě, je to potížista, je to nepřítel. Potom zase naopak přijdete do takového či onakého komunitního prostoru a dozvíte se, že na té radnici je nepřítel a tam a všude je nepřítel. Já si myslím, že si to fakt nemůžeme dovolit. Opravdu musíme si dát všichni nějaký jako lehký příkaz sami pro sebe, že se tady v tomto musíme zlepšit a musíme se v tom parku potkat. A já mimochodem velmi oceňuju, my už s panem primátorem na sebe narážíme tady na těch debatách tak často, že začínáme mít paranoju, že se sledujeme navzájem. Ale já to vlastně hrozně oceňuju, to je přece jako skvělá věc, že se takto v tomto prostředí s váma všema tady můžeme o těch věcech bavit a myslím si, že právě takovýchto akcí by mělo být povícero, měly by být věnovány jednotlivým tématům, nejenom proto, abychom je nutně vyřešili, oni mnohdy skutečně vyřešit nejdou. Nebo nejdou vyřešit tak, aby byla spokojená většina, nebo všichni, nebo jeden z nás, prostě nejdou. Ale právě proto, abychom si vysvětlili ty jednotlivé aspekty, abychom dospěli k nějakému jako společenskému v uvozovkách smíru a možná i pohodě a společnému pivu. Petře, já tě podezřívám, že tohle si měl připravené jako tu závěrečnou větu, tím jsi vybil náboje a ještě nekončíme teda, já doufám, že nezačne pršet, jak to zaznělo, ale já se vrátím k tomu, k té debatě o útvaru hlavního architekta, o tom týmu, který by na tom měl pracovat. A jsem hrozně rád, že tady zazněla i ta zkušenost z Jihlavy. My jsme taky do toho vlítli po hlavě a řekli jsme útvar hlavního architekta, to je to, co tady město potřebuje, to, co tu chybělo, všichni o tom mluví, je to moderní, jako všichni nám za to budou tleskat. A ustavili jsme v organizační struktuře útvar hlavního architekta, vyčlenili jsme tam paní architektku Křenkovou, nevím, jestli tady dneska sedí, jinak se mnou chodí na všechny tyto debaty. Dneska nemohla přijet, protože na nějakým výjezdní cestě v Tyrolsku, bohužel. Chtěli jsme ji pozvat, ale... Na inspiraci, ano. Takže a řekli jsme, fajn, a teďka budeme hledat tu personu, která se vyrovná architektům na Institutu plánování v Praze a v Brně a v Jihlavě a srovnáme s nimi jako město krok. Tak jsme vypsali výběrové řízení, řekli jsme, ten člověk přijde, představí nám své vize. Myslím, že jsme udělali mimořádně zajímavé výběrové řízení, kdy v podstatě součástí byla panelová diskuze, která měla... jak si navodit atmosféru toho, jak bude budoucí hlavní architekt obhajovat některé klíčové témata. Takže my jsme tam seděli jako výběrová komise, jako kdyby vy, lidé u piva, kteří přišli na nějaké veřejné projednávání, nadhodili jsme témata, chovali jsme se tam jako zástupci veřejnosti s různými kontroverzními názory, dávali jsme těm budoucím městským architektům často záludné otázky. Chtěli jsme ne znát na konkrétní témata úplně konkrétní správnou odpověď, ale chtěli jsme vidět, jak budou reagovat. Jak budou reagovat na to, když budou konfrontováni s názory investorů, s názory občanů, s názory různých aktivistů, teď myslím v dobrém slova smyslu. Nevybrali jsme. Nevybrali jsme, protože jsme si dali nesmírně ambiciozní cíl a ukázalo se, a já to považuji jako svoji chybu, jako člověk, který se plánováním a řízením věnuje celý život a přímo před tímto varuje. Nedávejte si v podstatě takto ambiciozní cíl a kdyby si mě někdo pozval jako externího poradce na město a představil mi svou vizi, jak chceme budovat útvar hlavního architekta, tak mu řeknu, to nedopadne dobře, to bude fiasko. Nebylo to úplně fiasko. Přihlásili se zajímavé osobnosti, ale ukázalo se, že ta naše myšlenka pro olomoucké poměry nebyla dobrá. A dneska se vracíme k tomu, co zaznívalo jako plán B už na začátku a my jsme to opustili, protože jsme tu ambici měli velkou, to znamená vzít si ty lidi, co máme, pobavit se s nima o tom, jakou oni mají představu. Ti lidé, kteří dělají dopravu, zeleň, urbanismus, architekturu, s nimi si sednout o tom, jak má ne politicky u vyjednávání o koalici a programovém prohlášení, ale s těmito odborníky,
jakou oni mají představu o útvaru hlavního architekta, co oni si myslí, že potřebuje město Olomouc, oprostit se od toho, od té politické honby za těmi body. A dneska se k tomu s pokorou vracíme. A já se to vůbec nebojím říct veřejně, protože toto byla slepá ulička. Tady jsme se hrnuli za něčím, co jsme nemohli splnit, čeho jsme nemohli dosáhnout. A budeme přetvářet a dělat nové konstituování toho útvaru. A jestliže se nám podaří poskládat tým 4, 5, 6, 7 lidí z toho, co máme, nebo ho případně ještě dobře doplnit, tak věřím, že když se to rozjede, tak časem možná získáme toho hlavního architekta, který přijde. Nebude nám přednášet své vize, jak to chce on, jak by to dělal pod svým vedením, ale bude schopen v podstatě říkat, jak by možná zlepšil to, co už ve městě a v Olomouci máme. Takže to je jenom o té komunikaci, o tom, že musíme komunikovat nejenom na té politické úrovni, nejenom v těch sociálních bublinách a myslet si, že přebijeme jeden trumf, jeden argument druhým argumentem, ale vrátit se trošku s tou pokorou k té obyčejné věcné diskuzi, nesnažit se pořád myslet si, že ti, co to dělali doteď na té radnici, byli špatní, hlupáci, neschopní, že my politici nebo my lidé, co stojíme mimo tu radnici, bychom to dělali určitě lépe. A vlastně to už bych opakoval, to, co řekl Petr. Já jsem chtěl být teďka v tomhletom tématu té komunikace hrozně pozitivní. A opravdu jsem chtěl chválit Mirka za to, jak třeba opravdu otevřel různé pracovní skupiny a komise. A ne, že bych byl úplně zastánce milionů komisí a pracovních skupin, ale opravdu daleko demokratičtěji než těch předchozích, než toho, co jsme znali z toho minulého období, tak vlastně umožňuje diskuzi na určité úrovni vlastně na té radnici mezi profíky, odborníky z radnice a mezi politiky napříč politickým spektrem. Existuje nějaký záměr, na kterým jsme předběžně domluveni, uvidíme, jak se s tím nějak zahýbe časově teďka ta výměna pana Hekely jako náměstka. Jsme domluveni na tom hledat nějaké cesty, aby se zlepšila do budoucna fungování komisí místních částí, což je takový důležitý institut vlastně kontaktu s veřejností, který Olomouc má. Existují samozřejmě věci, kde to město má ještě daleko větší rezervy. Pro mě jsou to třeba taková přímá komunikace s občany, kde vznikají nějaké lokální problémy nebo krizovější situace, viz nábřeží Letné a tak dále. Jsou oblasti, kde ještě ta komunikace jako kdyby úplně dobře, nebo prostě nefunguje. A budeme na to muset pracovat. A teďka, když se vrátím k hlavnímu architektovi, tak teďka to od Mirka to znělo trošku jako kdyby tak jako kulantně, no. Ale já myslím, že v Olomouci jsme v situaci, kdy se tady 10 let volá po hlavním architektovi. Tahle ta koalice si dala dokonce hlavního architekta do, myslím, že programového prohlášení. A následně v podstatě zrušila existující útvar z nějakých, já nevím, 10-15 lidí, kteří se tomu věnovali do konce minulého roku, tak je dneska jedno systematizované místo paní architektky Křenkové a prostě ve 100-tisícovém městě nemůže hlavního architekta dělat jeden člověk. Já rozumím tomu, že to byla třeba nějaká mezifáze, ale myslím si, že prostě že ta komunita architektů nějakým způsobem vycítila, že ty podmínky tady nejsou dobré a prostě nebo že nepřichází do města, kde je jako zřejmá ta poptávka, co vlastně od toho hlavního architekta chceme, co od něj to město čeká. Ono je to trošku vidět jako kdyby z nastavení organizační struktury, jaké postavení má ten útvar hlavního architekta, jak je definované vlastně zadání práce. Prostě to výběrové řízení se nepodařilo. Rozumím plánu B, obnovit zpátky, jako vlastně postavit zpátky okres těch lidí, které radnice má, ale myslím si, že to rozhodně není situace, se kterou bychom měli spokojení a která by jako kdyby nastartovala ty změny a to, že jako kdyby, když vidíme ten drive, který jako kdyby má, a nebudeme se srovnávat s IPRem, jo, ten je samozřejmě mimo olomoucké měřítko, ale to, jak třeba
to vypadá aspoň z toho vnějšího pohledu, jak se nastartovala velmi rychle Ostrava. Vy říkáte, že jste to udělali během, jako postavili během 4 měsíců. Tak si myslím, že nemůžeme jako kdyby rezignovat na to, že tady ta rovina té odborné platformy jako vznikne. Brno, než předám slovo Petrovi, tak Brno, když konstituovalo svoji kancelář architekta města, předtím tam měli útvar hlavního architekta, teď je tam kancelář architekta města, která pracuje o mnoho levelů a o mnoho obrátek lépe než předchozí, nebo výrazně je mnohem víc vidět, pořádá soutěže, takže jeho účinnost je vlastně vyšší, než byl předtím ten útvar hlavního architekta. Tak Brno, než se vlastně rozhodlo ustavit tu kancelář, je to příspěvková organizace, to je taky potřeba říct, podobně jako v Karlových Varech, tak uspořádalo konferenci, několik setkání, diskuzních panelů, kam pozvalo odbornou veřejnost i laickou veřejnost, různý odborníky, nejenom architekty a urbanisty, ale i dopraváky, ale i profese humanitní, takovou ozvučnou desku vlastně uspořádalo, založilo. A prostě se ty lidi bavili z politiky o tom, co vlastně by Brno mělo mít, jak by takováhle kancelář měla vypadat, jestli ji vůbec potřebuje. Ono to velmi souvisí s tím, kam to město chce dojít, protože ta kancelář není cíl sama o sobě, to je vlastně prostředek pro co nejlepší koordinování, plánování toho svého rozvoje. Myslím si, že to je věc, která pomůže tomu nastartování takové kanceláře. Já potvrzuju to, co říkal Tomáš, to výběrové řízení teď na obsazení šéfa útvaru hlavního architekta, který teda nedopadlo nebo nebyl vybraný, tak mezi náma architektama, mezi odbornou veřejností se o něm skoro nevědělo a bylo to velmi neatraktivní. Vlastně myslím si, že ta slabá účast, ti tři účastníci, z toho jeden to podal tak trošku z hecu, tak bylo dané hodně tím, že to vlastně nevzbuzovalo důvěru a nebylo z toho cítit, jak říkal Tomáš, ta touha nebo potřeba nebo drive opravdu ustanovit silnou kancelář, která by byla oporou pro politiky a které by taky politici chtěli dát určitý kompetence a důvěru. Takhle to bylo viděný zvenku. A Petr chtěl? Já bych chtěl ještě dodat, já bych trošku chtěl odporovat tomu, že zřizování kanceláří architektury je módní záležitost. De facto od středověku měly města svoje stavitele a nakonec i v minulém období v totality existovalo nebo mnoho měst, mělo dokonce i v Karlových Varech, byl útvar hlavního architekta. A smysl těchto z těch organizací, a jestli jsou to útvary anebo kanceláře, je de facto zachovat koncepčnost. A to si myslím je to nejdůležitější. A já vnímám, a toto je něco, co mě osobně taky zajímalo, proč jsem se na tu pozici vyhlásil a proč jsem nakonec byl vybrán, to se musí se zeptat jiných. Ale já vnímám jednu věc, že, a teď hovořím o Karlových Varech, v Karlových Varech je ten problém, že každý odbor pracuje pro sebe a schází provázanost. Tam je obrovské množství projektů, které město někdy zadalo, ale nikdo je není schopný vyhodnotit. A to vidím jako náš jeden z největších úkolů. Nejdříve se vůbec zabývat s tím, co tam je, jasně pochopit a komunikovat, co de facto jsou klíčový, co je charakter a co jsou klíčový záměry města. A nastavit opravdu i určitou otevřenost, ale která je provázaná i tou odborností a to komunikovat jak vám politikům, tak i obyvatelům města. A to podle mě ten úřad v minulosti tam prostě nedělal. Ale to je opravdu, já jsem tam teďka
12 měsíců, nebo de facto první rok. Takže to je můj postřeh z té mojí současné situace. Já na to navážu, já mám úplně stejný postřeh z radnice. Já jsem seděl 4 roky v opozici a vnímal jsem to úplně stejně. My jsme říkali, pojďme ten proces nastartovat. Akorát jsme to uchopili trošku za špatný konec, ale to se zkrátka stává. Já vůbec nevidím problém v tom, že to na poprvé nevyšlo. Ono to jako na první pohled působí, ježišmarja, tak teď nemáme útvar hlavního architekta, tak co se bude venku dít jako, jo? Jak tady mluvil Tomáš, ti lidé neodešli. Oni byli na odboru koncepce a rozvoje. Z něj se vyčlenili dopraváci a kolegové na strategii, kteří se věnovali jiným dílčím strategickým dokumentům. My jsme v podstatě měli trošku jinou představu a nepotkávalo se nám strategické řízení a strategické plánování těch procesů na městě s rozvojem města. To už dneska máme vyhodnocené, že ty věci jsou provázané, někde fungují částečně odděleně, někde jsou úplně provázané. A to jsou věci, které my dneska říkáme, že opravdu nejde o to, jak to je nakreslené, jak je ten pavouk nakreslený. A tady to dneska zaznívalo. Jde o to, aby ti lidé o sobě věděli, aby spolu komunikovali a aby tam byla hlava, která má jakýsi generální náhled na to město. A to nemůže být primátor. Já se o to snažím, protože mě to všechno baví, ale zahltím se a nejsem ani odborník na ty témata. Jo, já jsem jenom člověk, který prostě ho zajímá všechno téměř. Také se zahlcuje tou prací, často svými nápady zahlcuje ty lidi kolem sebe a taky bych tomu chtěl dát jakýsi takový standardnější a stabilnější průběh tomu fungování i té radnice a věnovat se možná spíš těm vizionářským věcem. Ale my jsme se snažili najít člověka, který přijde zvenku a teď řekne, tak mám pohled na dopravu v Olomouci, na veřejná prostranství, na životní prostředí, na urbanismus, na bydlení, na vzdělávací potřeby, na bezpečnost. A to všechno tady je podchyceno těmi úředníky, těmi odborníky. Akorát ten útvar hlavního architekta, tak jak jsme ho my filozoficky chtěli uchopit, je o tom, že přijde někdo, kdo bude tím dirigentem a bude nad tím stát a v podstatě potom si řekne, tak teď mi ke mně dejte tyto tři lidi, tyto profese nám chybí, protože i když magistrát města Olomouce má 700 zaměstnanců, což je šílený, tak 500 z toho jsou zaměstnanci přenesené působnosti státní správy a těch 200 lidí v té samosprávě, na kterou máme my politici de facto vliv, protože nad tou státní správou nemáme vůbec žádný vliv, ani nesmíme ze zákona, tak už je nějakým způsobem zavaleno prací a agendama a my jsme udělali nějaké dílčí drobné personální opatření a říkali jsme, děláme spíš proto, aby jsme si vytvořili prostor pro vysoce odborné profese, které chceme obsazovat, třeba právě v tom strategickém řízení k plánování. My chystáme věci, jako je strategický rozvoj zeleně a podobné záležitosti. A dneska vedeme debatu, mají to mít specialisté na odboru zeleně, nebo to má dělat útvar hlavního architekta. Takže vracíme se o 2-3 měsíce zpátky, aby jsme znovu nastartovali ten proces toho budování. Já se nebráním vůbec žádné debatě, jako já teda osobně raději, než abych si četl facebookové příspěvky opozice, což nečtu, tím se omlouvám všem, kteří tady jste v opozici, to nedělám, protože bych se zbláznil z toho, ale přijďte do té kanceláře, jako ten primátor sedí v té kanceláři, já jsem tam prakticky od rána do večera, jak říká Tomáš, už vzniklo tolik pracovních skupin, že jsem si teď na poradě musel nechat udělat jejich seznam, abych vůbec věděl, kolik jich máme. Protože se všechno otevřeně projednává a rozdiskutovává, což se tady nedělo v minulosti. Takže já očekávám, že ta debata vzejde právě z debaty těch politiků nebo těch aktivních občanů a bude se to přenášet dál pro ty rozhodovací procesy vedení města, které se nebrání naslouchat jakémukoliv názoru. Já neříkám, že každý názor najde uplatnění, protože třeba zrovna není v souladu s tou politikou, kterou razí radnice, ale já jsem přesvědčený, že 99% názorů, které zaznívají a jsou dobré, tak jsou zároveň uplatnitelné. Takže tím jsem tak shrnul zase tu komunikaci, to plánování i ten útvar a jestli budeme mít hlavního architekta za rok, zatímco jiná města ho plánovali 5 let, 10 let a podobně, tak se nestane vůbec nic. Jo. Já jenom doufám, že to nějakým způsobem dotáhneme do zdárného konce, protože těch plánů, které nosím v hlavě já, mý kolegové nebo vy tady, tak těch je nepřeberné množství. Tak ještě Tomáš a potom už dáme konečně slovo vám, publiku. To
to bylo teďka pozitivní závěr. Já to rád přijmu, jako kdyby tu nabídku se o tom bavit, protože my jsme se tady o té jako kdyby o struktuře prostě organizační struktuře a tady o zadání pro hlavního architekta chtěli bavit už před svátky, před tou první reorganizací, takže já toho rád využiju. Tak jo. Takže dotazy a připomínky nebo komentáře z publika, já vám předám slovo. Ono k té diskuzi a debatě patří taky to nebejt anonymní, takže já vás poprosím, abyste se představili vždycky. Abychom věděli, kdo se ptá nebo kdo něco říká. Tak prosím. Děkuji, já jsem Magdalena Petráková a mám dotaz, který se týká toho tématu vlastně toho dnešního setkání a té komunikace s veřejností ve smyslu styku s radnice s občany. Tak mám dotaz, jestli vyhodnocujete jako ten způsob komunikace radnice s veřejností jako dostatečný, pokud že ne, tak kde vidíte ten prostor pro tu nápravu? Zajímá mě speciálně, v jaké příležitosti vidíte, kdy občané dostanou nějaký mandát se vyslovit k nějakým veřejným věcem. A hostů mimo olomouckých bych se zeptala, jak chápete rozdíl mezi participací a populismem, jestli můžete se k tomu nějak vyjádřit. Děkuji. Co se týká komunikace, ono často se z toho stává takový fenomén, jakože všichni říkají, politici říkají a radnice, úředníci říkají, my komunikujeme dost. Co se nás kdo zeptá, tomu odpovíme. Konec konců 106 je ten úřad permanentně zahlcován a lidé chodí na radnici, jsou tam přepážky, takže tyhle věci asi fungují. V minulém volebním období, já zase si tady vezmu Aleše Jakubce na paškál, protože ten odbor koncepce a rozvoje spadal pod něj, tak se poměrně aktivně začaly projednávat veřejně takové ty věci zásadní, co se týká rozvoje některých veřejných prostranství a podobně. Já jsem se těch veřejných debat účastnil a musím říct, že ta účast často byla naprosto tristní. Jo, u toho se, když si představíte, že se bavíte o lokalitě, která má dopad na život tisíců občanů, je poměrně dobře publikována na webových stránkách, v radničních listech a já nevím kde všude, a přijde tam 5, 10, 20 lidí, kteří k tomu mají nějaký názor, často kontroverzní, tak je otázka, jako kde je ta chyba, jestli v té radnici nebo v těch lidech, v tom zájmu. Takže já bych tady úplně nenasazoval psí hlavu té radnici, těm úředníkům, těm politikům, vždycky je co zlepšovat. Já si myslím, že i ten formát, to, že já se účastním a že s tím Petrem, jak si tady posteskl, na sebe narážíme téměř dnes a denně na nějakých akcích, je přesně o tom, že ti politici musí dávat jasně najevo, že se s těmi lidmi chtějí bavit a že se s nimi chtějí potkávat a je to teda o té proaktivitě těch jednotlivých politiků, aby byli vidět, aby se z toho nestála formální návštěva komise městské části, ale aby chodili mezi ty lidi a poslouchali ty názory a ono to bude trvat nějakou dobu, než si na to lidi zvyknou, že primátor nebo náměstek nebo nějaký výrazný úředník, který odpovídá za nějakou agendu, se potkává s lidma a že tam debatuje a já věřím, že se to bude postupně zlepšovat. Já jsem se dlouhá léta věnoval právě rozvoji veřejné správy a tomu principu zdravých měst a komunikace a participaci, a což byla ta druhá část té otázky. A jsou města, kde se to podařilo nastartovat velmi dobře. Jsou města, kde to jde velmi zvolna, jako je Olomouc, a já sám nevím, čím to je. Jo, já prostě nevím, čím to je. Třeba se nám to spolu s univerzitou podaří v nějakém sociologickém průzkumu analyzovat, aby jsme našli ty opravdu skutečně efektivní nástroje, jak vtáhnout ty lidi do hry, protože on jim v tom zásadě dneska nikdo nebrání, těm občanům. Jo, dneska tady je 50-60 lidí, nebo já nevím kolik. Jo, zaznělo tady, že se všichni téměř známe, protože je to tady nějaká komunita, ale je to 100-tisícové město, ve kterém je 20 tisíc studentů, a kde ti lidi jsou, jako i dneska. A ta publicita tohoto projektu byla poměrně slušná, takže já to sám nevím. Jo? Máme co zlepšovat a znovu říkám, jestliže přijde někdo s tématem, jak to udělat, tak já jsem tomu jenom nakloněný a sídlím v tom baráku bez věže na náměstí, tak přijďte a poraďte mi. Jo? Já se rád jako nechám poučit a nějaký zajímavý formát
debaty z veřejnosti určitě připravíme. Jo, těch věcí je spousta, sociální sítě a tak dále, ale my máme vyhodnocené, jak lidé sledují Facebook a podobně, a opravdu, když to nejsou kontroverzní témata, kde je důvod si zanadávat na radnici anebo na nějakého politika nebo konkrétní politickou stranu, tak ta odezva je strašně malá, jo, je od těch lidí. Takže já sám nevím, protože často my musíme vysvětlovat i věci, se kterými nebudete souhlasit. Já jsem tady řekl možná spoustu věcí, se kterými principiálně třeba nesouhlasíte, máte na ně jiný názor, já s tím počítám, jsem připravený na to, že mi kultivovaným způsobem lidi budou nadávat. Nemám problém chodit na debatu téměř na jaké téma, ať už je to šantovka, anebo jsou to cyklisti, anebo je to parkování, nebo já nevím, co všechno. Takže je to jenom o tom, aby se nás setkala nějaká skupina lidí a možná šířila to povědomí o tom, že se je o čem bavit. No. Pardon, jak byla ta druhá otázka? Ta participace a populismus. Rozdíl mezi participací a populismem, to je český tam. Takhle, pro mě participace, že je to zapojení těch občanů i do těch aktivit, že to není jenom, že to nezůstane jenom prostě u těch řečí, ale že opravdu se do něčeho pustíme společně. A já musím říct, že to je ještě věc, kterou i my se v Karlových Varech učíme, protože máme trošku podobné zkušenosti, jak pan primátor tady hovořil, že jsme už pořádali několik akcí a většinou, bohužel, jsme vždycky zklamení, že přijde opravdu jenom 10, 15, 20, ale představili jsme, nebo si myslíme, že by jich mělo přijít 100 nebo 200. Takže s tím problémem máme taky dočinění. Ono to má určitě něco společného, o čem se už tady dneska taky hovořili, s tím zájmem a s tou identitou o to město a o to společné město, nejenom o to vlastní. Každý máme zájem, jestli teda dostaneme to parkování před tím barákem, ale já si myslím, že by to nevnímá jako participaci. Já vnímám opravdu, že nám jde o tu společnou věc, že třeba chceme ten společný park společně udržovat nebo nějakým způsobem jinou aktivitu. Takže to vidím jako participaci. Populismus vnímám jako hájení jednoho zájmu pro svůj vlastní účel. Asi takhle bych to asi definoval teďka, ne, jako narychlo. Tak já jenom krátce, včera jsem byl na jedné diskuzi, neřeknu kde a kdy, ale byl to pro mě populistický způsob participace, kdy došlo, bylo tam hodně fotografů, hodně vysokých politiků a pak tam bylo pár takových nic neříkajících referátů. Ale byly tam i lidé, takže byla fotka ve finále, lidé, politik, téma. A bylo tam hodně lidí a ty fotky byly určitě hezký. Takže si myslím, že pak vyjdou články, že se politici baví s lidma. Tak nějak si představuju populismus. Vím, že bylo hodně věcí, které se dělaly na úřadech tím způsobem, že to někdo vymyslel, někdo to vyprojektoval a pak byly takový ty veřejné projednání. Bylo vždycky jedno, bylo na konci, až když byl projekt hotový a ten byl veřejnost s tím byla seznámena. Udělali se zase ty hezký fotky, pak se řeklo, vy jste to viděli, my jsme vám tu šanci dali, ale nevím, kolik se těch projektů změnilo, jako když pak někdo řekl, hele, co když je to úplná blbost. Takže si myslím, že ale to je jakoby ve všech městech, nebo bylo, a myslím si, že teďka to jde už i zase ve všech těch městech trošku jinak, takže a znám mnoho architektů, rozhodně nechci se chlubit cizím peřím, takže pan architekt třeba Hnilička dělá takzvanou knihu nápadů, kdy opravdu se s těmi lidmi potká, vlastně vyslechne je k tomu tématu, oni řeknou své nápady, udělá se brainstorming a opravdu ten architekt nebo celý ten tým rovnou reaguje na jednotlivé ty podněty od těch lidí a vlastně zařazuje ty podněty do toho jako realizovatelné nebo nerealizovatelné nebo potenciál možný realizace. A to se řekne hnedka na začátku. Vlastně taková je to, ten brainstorming těch nápadů s lidmi se děje hned na začátku prakticky u formulování zadání toho projektu. A potom následuje nějaká práce průzkumu, rozboru a znova se vlastně s těmi lidmi setkávají ty architekti nebo vlastně to město a nějakým způsobem vysvětluje, který nápad byl.
vzat, který nebyl vzat a proč. A vlastně takhle jde ta cesta s těmi lidmi až do konce. A na konci vlastně vypadne projekt, který nese opravdu třeba i někde podpis a rukopis těch některých lidí, který oni se v tom najednou potkají, vidí se tam, řeknou, hele, tohle jsem navrhl já, je to tady, je ten člověk tam napsaný, ty lidé ví, že se s nima bavilo půl roku, že to nebylo na konci s fotkou, ale že to bylo od začátku a že ty lidé jsou do toho daleko víc tažení. Děje se to také tím, ne, že to oznámím na stránkách magistrátu a vaše povinnost je se s tím seznámit. My jsme třeba posílali všem lidem jedný čtvrtě do schránek dopis, s tím aby se to opravdu dozvěděli a opravdu třeba, byť to byla malá obec, tak tam přišlo asi 200 lidí a bylo to hrozně aktivní, jako celý ten projekt. Takže si myslím, že populismus byl, ale nebylo to, že by to někdo dělal schválně, prostě my jsme to neuměli, my jsme to nevěděli, ty metody všechny vznikají, najednou si zjišťuje, jak je skvělý, že ty lidé přináší, teďka to řeknu hloupě, zadarmo, ten potenciál je obrovský, takže jako zase v tomhle je potřeba trošku dát nám šanci se to taky naučit. Pozvat vás k té debatě, najít tu odvahu s váma komunikovat, nechat se opravdu občas ofackovat. A je to takový vzájemný se učení, takže ale tady si myslím, že ta Česká republika to jako jde velice dobrou cestou. Já si vždycky říkám, když jsem do toho úřadu nastupoval, co horšího jako mě může potkat, než to, že mě za 3,5 roku nezvolí. Jako nic horšího se nestane, jako, jo? Takže já jsem zvyklý ty témata otevírat, mluvit o těch věcech otevřeně. Já bych rád byl primátorem, který tady samozřejmě třeba bude pokračovat v dalším volebním období a bude dotahovat ty projekty, se kterými přišel do té politiky se svými kolegy a nebo s koalicí. Nestane se nic hrozného, když z té politiky odejdu pro mě profesně, takže já na tom nejsem jako ekonomicky závislý, takže si můžu dovolit ten komfort, jako se s váma bavit otevřeně a říkat své názory, třeba často i kontroverzní. Já jsem dneska měl poradu a 11. července, nebo teď nevím přesně ten datum, mě sekretariát říká, pane primátore, vy tady máte od 10 do 11 4 akce, na kterých jste slíbil účast. Co my s tím máme dělat? Jako jsem populista, nebo jsem participativní politik? Jo, jako já teď sám se přiznám, že nevím, protože se snažím prostě chodit za těma lidma. Ten tlak, jako komunikujte s náma, bavte se s náma, přijďte nás podpořit, i na ty politiky je obrovský. A stejně tak na ty úředníky. Já když jsem tady mluvil, že máme 200 úředníků, tak oni dneska říkají, vy jste tady nasadili strašně tempo, měli bychom trochu zvolnit, takhle to tu nikdy nefungovalo na té radnici. Řada lidí uvažuje, že odejde, protože tady nechcou sedět do večera. Vy jako politik nemáte moc příležitostí, jako jak teď hned reagovat na to, jestli jsou ti lidi tam, protože tam sedí v té práci, nebo jestli jsou zavalení prací, to se strašně špatně vyhodnocuje. Navíc ono z velké části to je úkol spíš tajemníka magistrátu a těch personálních záležitostí, než vás jako politiků. Takže my se snažíme najít vůbec nějaké rozumné řešení, aby ti úředníci pracovali, aby se zapojovali, aby připravovali pro tu participaci, pro to zapojení těch lidí taky dostatečné podklady, protože není nic snažšího pro toho politika, než chodit a slibovat. Jo, to prostě přijdete, naslibujete hory doly, pak se vrátíte zpátky a řeknete jako fajn, já jsem tady sice byl, já jsem vám to slíbil, projevil jsem dobrou vůli, vyslyšel jsem vás jako občany, ale pak ti úředníci, zlí úředníci řekli, že na to nejsou peníze, čas a je tam milion jiných důvodů, takže já se alibisticky, populisticky z toho můžu vykroutit. My se snažíme slibovat to, co je splnitelné, to, co jsme třeba, řekneme, do budoucna přepálili v těch slibech, protože jsme neměli tu znalost a tu zkušenost o těch podkladech, o tom, kolik je na tom městě různých strategií a koncepcí a plánů a projektů, co se chtějí dělat. To se dneska všechno sáhodlouze dává dohromady pro to budoucí plánování, pro tu participaci, pro to zapojení té diskuze s těmi občany, co můžeme a nemůžeme slíbit, abychom nebyli jenom lacinými populisty. Takže není to vůbec jednoduché tu hranici mezi tím najít. Já ji třeba taky kolikrát nevidím, protože zase být
politik, který jenom natvrdo říká třeba ty nepříjemné věci v Olomouci, které souvisí s rozpočtem města, s problémy, které tady máme, které musíme řešit dnes a denně jako vedení města, taky asi není úplně dobrý, protože občané, a pak se mi to dostává od těch našich PRistů, o kterých tady zazněl, říkají, pane primátore, dost, jako brzděte, jo? Jako je potřeba těm lidem zase trošku nalívat optimismus a říkat, jako, že bude líp, že jako, možná teď se to nepodaří, ale za pár let se to podaří a já už třeba reálně vím, že se to nepodaří v nejbližších 10 letech, protože na to ty peníze nebudou, nebo se nepodaří dořešit to majetkoprávně a nebo projekčně a tak dále, je tam spousta jiných důvodů, takže jako ano, populisté musíme být a s tím tak trošku věřím jako občané a voliči, nebo i já, protože taky chodím volit, jako musíme počítat a je potřeba tak, aby si každý našel takový ten vyvážený přístup k tomu co se slibuje a co zase po nás ti lidé chtějí. Poslední věc, kterou řeknu, tady začaly poslední dobou chodit petice. Téměř na všechno se dneska uspořádávají petice. Jsou to na stromy, na zprůjezdnění Dolní Hejčínské, jestli se bude jezdit zprava doleva, tak jsme přijali petici, za 3 týdny přišla petice o tom, že se má jezdit zleva doprava. A všichni chtějí odpověď od toho magistrátu, která je uspokojí, a když vám chodí petice proti petici, anebo vám píšou lidé stížnosti, že zásadně nesouhlasí s tím, jak funguje komise městské části jako zástupce občanů, protože prosazuje věci, se kterými tito lidé v tomto konkrétním jednom bloku nesouhlasí a chtějí to dělat nějak jinak, tak potom ten politik jako není úplně v komfortní situaci a musí dát na názor těch úředníků, těch odborníků, který má za sebou, za ten ansábl těch lidí, a je jenom na něm prostě, jestli má koule na to před ty lidi přijít a říct jim, jako my jsme se rozhodli, že to bude takto, bez ohledu na to, co říká část veřejnosti, bez ohledu na to, co říká opozice, prostě toto je náš názor, opíráme se o nějaké odborné stanoviska a věřte mi, že často není vůbec jednoduché nějaké jednoznačné odborné stanovisko získat třeba i od těch úředníků. Jezdenku, ty to znáš jako vedoucí. No. Já jsem trošku ztratil nit, tím bude líp. Ne, já jsem chtěl takové maličko deziluzivní, nebo možná naopak iluzivní, to si musíte vyhodnotit, varování před ztrátou energie z nedostatečné participace. Já jedu zítra třeba do Jeseníku na takovou konferenci, která se jmenuje Pozitiv je, což jistý Kamil Kafka začal dělat úplně skvělou věc, že prostě propaguje Jeseníky a všechno, co tam je jako in a co má nějaký progresivní potenciál. A dělá zítra konferenci a dneska jsme spolu mluvili a on říkal, hele, já nevím, kolik tam bude lidí. A já říkám, je to úplně jedno, tak já vystupuju poslední, tak když tam nebude nikdo, tak si spolu prostě promluvíme a bude to v pohodě. A prostě opravdu si myslím, že každá věc má nějaký čas, že v některých záležitostech je prostě dobré developovat tu ideu a být prostě trpělivý. Jestli on tam zítra nebude mít lidi, bude je tam mít příště. Jestli neparticipují lidi tento týden a není jich tady 800, ale je nás tady 50, no tak příště budou. Já si úplně pamatuju na projekty, které jsem se třeba snažil po jistou dobu uvádět v život. A někdy, kdyby člověk měl jako špatnou náturu a propadal bez naději, no tak to prostě položí. A za pár let to vypadalo úplně jinak. Takže já jenom drobně varuju. To, že třeba lidi nepřijdou na konkrétní akci, to, že ta idea v tu chvíli třeba nerezonuje, to vůbec nemusí být signál, že je něco jako extra špatně. To může znamenat, že třeba ty Magdi je tady teď zastupuje, že oni to cítí. Jo, může to znamenat spoustu jiných věcí, může to znamenat, že je takové makové počasí, že aktuálně třeba každý má nějakou trochu jinou prioritu v danou chvíli a situaci, takže já si fakt nemyslím, že bychom měli jako poklesnout v té energii a že bychom měli přijít s nějakými jako vyhodnocováními, jestli málo nebo moc a mít z toho deprese. Tak jenom takové drobné varování, buďme radostní, i když je nás 7 třeba. Jo, a dneska je tady hromada lidí, já to, z toho mám pocit, krom obyčejně dobrý. Petře, ty prostě ty koncovky umíš, jako, to je neuvěřitelný. Jako.
Tomáš něco bude chtít k tomu? Já jsem, bohužel pan Jakubec a Dominika už odešli, já jsem chtěl jenom připomenout, že to, co oni tady zavedli, co se týká toho projednávání, tak já bych taky nebyl smutný, jestli tam přijde 10 nebo 30 lidí na to projednání. Já myslím, že to je dobrý standard a já doufám, že se v něm bude pokračovat. To v podstatě teďka se tady dost mluvilo jako kdyby o dvou rovinách. Jedna rovina je přímá komunikace politika s občany, druhá rovina byla spíš takové vysvětlování těch koncepčních záležitostí. Ono jsou ale ještě další roviny, které vlastně ta radnice komunikuje. Taková ta nejběžnější komunikace a ten druh participace, který vlastně občan od radnice očekává, je, že když se zeptá na něco, co se týká ty jeho ulice, nebo když vznese nějaký podnět na spadený strom nebo na nějaké špatné řešení dopravního prostoru, takže dostane odpověď, že to bude poměrně jako technicky jednoduchý jako se k ní dostat, k té odpovědi. A myslím, že tady je velký prostor jako kdyby do budoucna pro to, jak vlastně ztransparentnit činnost té radnice, tak aby ty interní procesy, které stejně musí proběhnout, aby ten občan jako kdyby nějakým způsobem viděl jasně ten průběh toho, jak se s tou jeho věcí jako kdyby nakládá, jaký je výsledek, ale zároveň, aby to nezatěžovalo nějakým nadměrným způsobem ten magistrát, aby ho to nezlikvidovalo, jo? Aby zase jenom neodpovídali, no, tak jako tady byla zmíněna ta 106, tam může být, jak ji sami používáme často, tak může být prostě jako likvidovat vlastně pracovní dobu těch lidí na tom magistrátu. A pak je ještě jedna důležitá věc, o které tady možná nebyla řeč, a to je to, že město podle toho, jak já nebo s mými kolegové se domníváme, by mělo daleko víc informovat lidi o takových těch běžných věcech, co se budou dělat, co se připravují, co se chystá, jo? Abych věděl, já se dozvím o tom, že se bude v mý ulici kopat nebo opravovat vodovod, to se dozvím, ale nedozvím se, jestli přivaděč třeba do Holice, tak jestli bude v horizontu 2 roky, jestli bude v horizontu 10 let, nebo jestli se s tím teda někdo seriózně vlastně zabývá, protože se s tím někdo zabývá, to vím, jako jo, ale jaký ten proces vlastně, jako kdyby, to neví ani ty lidi z té komise městské části, který chodí pak za náma a ptají se na to, jako jo. Takže myslím si, že je velký, týká se to třeba velkých staveb, není takových těch problematických, typu spalovna, spalovna zvířat třeba jako, jo, ne, jako na, v Holici nedávno, nebo nějaký v Michalkovicích tam neustále na nás útočí nějaká sběrny odpadu, jo, kde se šrotuje odpad, což je velký problém z hlediska prašnosti, hluku a tak dál. To znamená, město by do určitý míry mělo poskytovat občanům vlastně takový jako běžný servis, aby oni se v tom jako městě dobře orientovali. No. Tak Petr Bílík mě říkal, šeptal, že už bude muset jít brzo, ale ještě vydržíš, chvilku vydržíte, 3 minuty. Tak dáme ještě další dotaz. Stašek Žerava, důchodce jsem. Já bych se ještě chtěl vrátit k osobnosti městského architekta. Protože už jste se o tom zmínili, že aby to dobře fungovalo, tak musí existovat jakási důvěra, nemusí to být nutně přátelství, mezi městským architektem, politiky, radou. A kde se to vezme? No, vezme se to na základě toho, že to je výrazná osobnost, která si vybuduje svůj odborný kredit a která konzistencí svých názorů vlastně přesvědčí také veřejnost, že hraje s veřejností rovnou hru. A jeho role je, pokud jsem to správně pochopil, taková, že on by měl říct svůj odborný názor a samozřejmě politiko uchopí role politika je mnohem složitější. On nemůže jenom odborně nebo hledat jenom odborné aspekty, ale musí taky vědět, jaký je rozpočet, jak je zadlužený město a tak dále. Tomu všemu rozumím.
Ale teď se vracím k problému Olomouce. Jakou tradici, bych řekl, budování této osobnosti tady je? Tak neuměli jsme ho najít, jo? To, jak jsme se teďka dozvěděli. Třeba to byla smůla. Máme druhou verzi, kterou pan primátor před chvilinkou naznačil, že by se snažil hledat v tom interním aparátu nějaký ty lidi. Je potřeba si uvědomit, že tady 25 let jakýsi koncepční orgán je, to odbor koncepce a rozvoje, který vedl prvních pár let stavební inženýrka, potom dopravní inženýr a dopravní inženýr. Tady v rámci struktury tady těchto odborů nevyrostla žádná osobnost, která by mohla, já čili chci jenom vyjádřit, nechci zpochybňovat strategii, kterou teďka město změní, ale mám velkou skepsi, že se nepodaří opět ho najít. A ještě se vrátím k minulé radnici. Minulá radnice si vymyslela, že bude obsadí oddělení, jaké si vytvoří oddělení, kde bude hlavní architekt, a bylo výběrové řízení rovněž. A bylo tak nekvalifikované, že nebo tak amatérsky udělaný, že se hledal člověk, který musí mít vysokoškolské vzdělání. Takže naši kolegové architekti chodili kolem radnice, říkali, jsem chemik, budu dělat hlavního architekta Olomouce. Takže tady je hrozně nepříznivé, bych řekla, jakási ta ztráta té tradice. A řeknu ještě jeden příklad. Ve městě vždycky zcela zákonitě přichází řada kontroverzních témat, na kterým ani nejde říct, tak to je nebo onak to je. Ale myslím si, že role městského architekta je komunikovat. A tady za 20 let nenajdete článek, kde by někdo z radnice, z těch stávajících nebo kteří už odešli, se vyjádřil k těmto zásadním tématům a vyjádřil skutečně názor. Takže ta tradice tady vůbec neexistuje. Ještě chci říct, že a děkuji organizátorům, že jste pozvali tyto hosty, protože neznáme je hluboce, ale jenom z těch krátkých vystoupení, které tady bylo vidět, že to jsou lidé přemýšliví, kteří mají svou filozofii, mají svou strategii. Toto jsou osobnosti, které jsou nepřehlédnutelné. A já si myslím, že to je hrozně důležitý, protože Olomouci podle mě zaslouží také někoho takového, jako jste vy. Takže skončím otázkou, prosím. Jakým způsobem vlastně probíhaly výběrové řízení, protože to může být dobrá zkušenost v Karlových Varech, případně v Jihlavě. Děkuji. Tak já nevím přesně, jak probíhaly. Já jsem byl teda účastníkem toho výběrového řízení jako jeden z těch kandidátů a já musím říct, že moje motivace, proč jsem se do toho výběrového řízení přihlásil, byla velmi osobní a byla to skoro spíš souhra náhod. Já jsem přes skoro 30 let působil v zahraničí, ale měl jsem pořád ještě kontakt prostě s mojí rodnou zemí a i velice intenzivní, protože moje maminka ještě pořád žije de facto ne přímo v Karlových Varech, ale nedaleko Karlových Varů, takže jsem jednou za čas do těch Karlových Varů taky přijel. A z toho mýho pohledu jsem si vždycky uvědomoval, že to město má opravdu velký potenciál. A myslím si, že v tom je trošku rozdíl mezi vaším městem a Karlovými Varami, že nejenom co se týče měřítka, ale že se tam strašně velmi držíme, nebo se drží stále pořád té historie a že to město zůstalo nějakým způsobem, zůstalo prostě stát na těch svých vavřínech, jak se říká. A díky internetu jsem se dozvěděl, že město teda hledá, nebo chce založit kancelář. A vyzvalo teda zájemce, aby napsali koncept, takže já jsem ten koncept napsal, o kterém jsem osobně přesvědčený, jak by ten kancelář měla fungovat. A to zaujalo teda komisi a během 2 měsíců jsem byl vyzván panem primátorem, abych tu funkci přijal. A musím říct, že jsem začal tím, že jsem de facto neměl nic. A to byla možná jedna z takových vedle těch, řeknu, v těch emoce,
pokusit prostě těm Karlovým Varům nějakým způsobem s tou mojí zkušeností, kterou nějakým způsobem jako do toho města přináším a ten můj pohled, tu kancelář prostě vybudovat v tom smyslu okolo sebe najít další souputníky, kteří by tohleto chtěli se mnou jako společně i se jako pokusit. Tím, že tam nebylo nic, bylo podstatně, byla pro mě i motivace vyzkoušet si úplně v jiném prostředí, ve kterém jsem do teďka působil, postavit něco na nohy. Musím říct, že od minulého vedení jsem dostal oporu, dostal jsem i částku, kterou jsem teda mohl vydat. Sám jsem si skoro našel i místo, kde ta fyzické místo, kde ta kancelář má fungovat, protože jsem byl o tom přesvědčený, že první věc je vybudovat důvěru v tom, že budete komunikovat. To říkáte naprosto správně. To de facto je to z takových primérních věcí té kanceláře. A na základě této důvěry jsem si snažil i vybírat prostě spolupracovníky. A dneska tam máme tým 4, 5 a půl lidí. Všichni jsou de facto o 2 generace mladší než já. To mě taky zavazuje v tom, že si myslím, že vedle té odborné činnosti, kterou ta kancelář, kterou má samozřejmě pracovat, že se mě pokusí i zainteresovat mladé lidi, kteří mají motivaci prostě něco dokázat. A tím se teďka ten první rok jsem se de facto velmi zabýval a já mám ten pocit, že jsem nějakým způsobem ten můj tým k tomu trošku vyprovokoval prostě pokračovat dál. A ještě bych možná chtěl říct jednu věc. Já nevnímám toho hlavního architekta, že to je jedna osobnost. Samozřejmě, že někdo musí být ten lídr. Ale já opravdu to vidím jako týmovou práci. Ono se mnoho jako o tom hovoří, tak ten architekt musí rozhodnout a ten musí říct nějakým způsobem nějakou vizi představit. Ono je to opravdu souhra a hlavně a to je moje zkušenost s vedení týmu projektu, na který jsem se podílel. Je to opravdu ta týmová práce a to hlavně to naslouchání taky. Hlavně to naslouchání a to zapojení, co už tady řekl pan soused, zapojení od počátku do těch procesů. Tak. Já si myslím, že tady bylo zaznělo, že pořád hledáme osobnost. Pořád hledáme jakoby to top one. Všechny města, které si někoho urvali, tak jsou šťastný a ty, kterým se to nepodařilo, tak budou vlastně teďka odsouzený k tomu, že se tam nic nebude dít. A já si to teda úplně nemyslím. Já jsem hrozně rád, že na některých těch městech ty osobnosti byly nalezeny. Je možný, že někde teprve vzniknou z těch lidí, co byly jakoby přijmuty. Ale je potřeba si uvědomit jednu šílenost v tom, protože vy hledáte osobnost, vy hledáte někoho, koho ty politici vezmou na milost, vy hledáte někoho, kdo bude dennodenně odolávat obrovskému stresu, protože bude velice nesnášen úředníky, ale zároveň bude nesnášen i lidmi, developery, a vy hledáte někoho za 30-40 tisíc. Jo? To je prostě, to nejde vůbec dohromady. Takže takhle to nejde. Jo? To nebude nikdy fungovat. Ta osobnost buď musí být trochu blázen do toho města, nebo do té problematiky, musí to vzít jako službu, protože nebo to musí být student. Jo? A nebo někdo, kdo už nemá kde, tak jde tam a byl tam. Takže takhle asi ne. Já si myslím, že osobnost musí být politik. Tam musí být minimálně 4 osobnosti. Obrovský osobnosti v roli těch politiků, kteří vůbec nešpekulují nad tím, jestli má být hlavní architekt nebo ne, prostě to je alfa omega, to je tady 2000 let, to tady prostě být musí, jak to, že to tady není, to prostě není vůbec k diskuzi, prostě není, tak to je ale váš problém. A ta osobnost, to musí být ten politik, to musí být 5 osobností, který se o tomhle vůbec nebaví. To prostě najdou tým lidí, protože když budete mít svoji, nechci říct jako firmu, budete mít svoji kavárnu, budete chtít dělat kafe, budete chtít dělat to nejlepší kafe na světě, tak si uděláte tým lidí, který to kafe umí. A je možný, že šéf
jakoby tý kavárny teprve bude jako vzklíčí. A nebo to zatím musíte dělat vy. Takže ten tým lidí na té radnici, pokud je tady pět lidí ve vedení, to musí být osobnosti, to musí být lidi, kteří ví, že to město úplně srdcem potřebuje architekta, o tom se prostě už nebudeme vůbec bavit. A prostě my jdem za tím. A pokud tady není, k čemu je hlavní architekt? K tomu, aby zastupoval město v otázkách architektury. Pokud tam nemám toho, kdo to podepíše, tak to podepíšeme my jako politici, protože my máme tým, který nám to vydefinuje, máme třeba 6 architektů, kteří nám to vydefinují a my to pak podepíšeme. Tam bude dole jenom signatura prostě politik. Ale my víme, že je to důležité a že to máme tu tematiku vydiskutovanou. To, co potom je důležitější daleko, aby opravdu ta koncepce toho města byla nesena dál, ale ta nesmí narazit na to, že na tu malost toho politika, že on si jedno volební období myslí, že je důležitý a druhý volební myslí, že není důležitý. To je malost politická, to musíte vy jako lidi rošlapat prostě, to takový tam nemá co dělat. Prostě město a hlavní architekt je prostě vizitka, že jsme vybrali dobrýho politika. Já se v zásadě pod všechno, co tu zaznívá, podepíšu. Nechci, aby z toho nakonec skončila debata, že tady budeme v 9 hodin sedět my 4 a ujišťovat se o svých názorech a o svých pravdách. Takže já děkuju, pane architekte, tomu, co jste říkal, protože ta realita, já v ní žiju. To znamená, my jsme tady opravdu připravovali to výběrové řízení. V komisi sedělo, a teď nevím, 4 nebo 5 architektů. Měli jsme poměrně sofistikovaný proces toho výběru. Dali jsme velký prostor těm lidem na prezentaci těch svých koncepčních záležitostí, ale i k velké debatě nad těmi konkrétními kontroverzními tématy, jako je Šantovka, zprovoznění centra, doprava v historickém centru a podobně. Takže si myslím, že aspoň na mě to tak působilo, že přesně takhle se mají dělat výběrová řízení na odborníky tohoto typu, které hledáme. My jsme od začátku věděli, že definování těch parametrů hlavního architekta, tak jak jsme je nastavili, jak bychom si přáli, že takového člověka prostě téměř neseženete. On vám buď spadne někde z hůry, nebo z Holandska, nebo ze Švýcarska, nebo od někud se někdo vrátí a řekne si, tak už mám toho kariérně za sebou dost a teď tady chci za sebou nechat nějakou výraznou stopu třeba v Olomouci. A jako těch tady architektů máme v politice nalezlé, máme je nalezlé v dopravě, ve stavebnictví, všude možně, takže my jsme čekali jenom prostě, kde teda, já se omlouvám za ten výraz, vylezou na povrch a řeknou, tak já do toho jdu, a nebo řeknou jako fajn město, já mám i v tom výběrovém řízení, tam opravdu zaznívaly názory poměrně jasné, koncepční, jako takhle si to představuji. Někdy to bylo až příliš vyhraněné, třeba řekněme na tu roli až příliš sebe prezentační, jako, což je taky obrovský problém, protože ono to tu zaznělo, to musí být člověk, který má v sobě nějakou míru pokory a je schopen komunikovat a přijímat třeba i tu prohru v tom prosazování těch názorů vůči politikům, protože ti hod budou mít nějaký jiný názor a vybrat architekta, který se zesype z toho, že neprošla jeho myšlenka nebo jeho návrh a politici měli v rámci koalice, kterou dohodli, a občanů, které zastupují a názorů, které zastupují hod jiný názor, tak když to neunese, tak tam nemá co dělat a často, a to tady taky zaznělo, architekti jsou poměrně sebestředné osobnosti, ne každý snese tu kritiku a i to je třeba věc, kterou musíte při tom výběru posuzovat. Já blahopřeji všem městům, které měly tu šťastnou ruku, ale taky na druhou stranu se bavím s politiky v těch městech, kteří vybrali, a nebudu konkrétní, kteří vybrali v minulosti hlavního architekta a dneska se takhle škrábou a říkají, hele, my máme pocit, že se nám trošku urval jako z řetazu a je potřeba ho trošičku zase srovnat do latě a nevíme, jak to uděláme teda, takže to bych taky nechtěl, jo. Není možné, aby hlavní architekt stál nad politickou reprezentací a říkal, jako já mám jediný správný světonázor na tuhle ulici, na tenhle park, na tuhle stavbu, notabene soukromého investora. Jo, musí také umět říct, kde jsou mantinely toho, co můžete ovlivnit. Tady zaznívaly některé kontroverzní stavby, nákupní centra a podobně, ale je potřeba si říct, že spousta těch developerů a nebo investorů jde na hranu toho, co jim umožňuje regulace územním plánem a snaží se z toho vytřískat maximum možného, ať už do výšky nebo hmotově v prostoru a podobně.
To je celkem logický postup, protože oni zacházejí, i jejich architekti, kteří to notabene navrhují, zacházejí s nějakými prostředky soukromými, které se snaží maximalizovat z pohledu zisku, a často ani ten hlavní architekt na to může mít nějaký názor, ale samospráva to sama o sobě neovlivní, protože nemá ty nástroje u stavební nebo územní řízení, je věcí přenesené působnosti státní správy a nelze to. Takže vy správně říkáte, že ty neúspěchy jsou poměrně běžné ve vztahu k tomu rozvoji města a urbanismu. A také hledáme osobu, která toto všechno umí zohlednit. Já si myslím, že většina architektů i kolegové, co tady dneska sedí, si to moc dobře uvědomují. Ono se z toho často i v Olomouci stalo velké politické téma. Podle mě to patří daleko víc než do té politické roviny, do té odborné roviny. Tady bohužel, a to teď není výtka jako vůči kolegům architektům, kteří se stali politiky, prostě to rezonuje možná daleko víc než v jiných městech, byť si to město zaslouží. Já věřím, že se nám ten institut i ve spolupráci vás všech, který se těchto debat účastníte, podaří konstituovat a že bude funkční. No. Já teď budu krátké, ale hodně politické. Jo. Jak jsi zmínil, Stašku, že jsme tady chodili s těma cedulema sem zeměměřič, tak to je nějakých 5-7 let, když se připravovalo výběrové řízení na hlavního architekta, kde bylo zřejmé, že zvítězí pan inženýr Černý, jako, jo, nebo respektive, že bude tím faktickým hlavním architektem, jako kdyby jako dopravní inženýr. A já jsem ale optimista, protože ta poptávka tady je jako zřetelná, nevychází určitě jenom z hloučku pár jako profesistů. Prostě já myslím, že olomoucká veřejnost si to poměrně jako kdyby tohleto téma už akceptovala. Je to dost vidět jako kdyby ve volebních programech. No a my prostě na tom budeme dál pracovat. Třeba tady bude příště vedení města, který to prostě bude umět. No, to je jednoduchý. A opravdu jenom bych jako kdyby potvrdil to, že jde v podstatě nejde o to, jako kdyby nejde jenom o to najít hlavního architekta, jde o to postavit útvar hlavního architekta. Tak, už se nám opravdu nachýlil čas, takže jestli máte ještě někdo nějaký dotaz, tak možná poslední. Nevidím už žádnou ruku, takže to vypadá, že můžeme tenhle ten náš večer ukončit. Měli jsme v plánu bavit se třeba ještě o trošku jiných nebo dalších tématech, ale myslím, že jsme toho vyčerpali hodně, bylo tady hodně řečeno. Doufám, že to k něčemu povede. Ono, aby se něco stalo, tak je potřeba napřed o tom přemýšlet, potom o tom diskutovat a když se to vytříbí, tak pak se třeba i stanou nějaký reální kroky. Takže my doufáme, že ten náš cyklus těch debat k něčemu třeba bude inspirovat nebo něčemu pomůže. A uvažujeme o tom, že bychom podobné debaty uspořádali příští rok, ale to ještě uvidíme. Každopádně děkuju vám, že jste přišli, že jste tak dlouho vydrželi. Děkuju hostům, že s náma taky dlouho vydrželi. Petr Bilík, tomu děkujeme domů. A chtěl bych na konci poděkovat organizátorům, hlavně Vojtu Rudorferovi a Radce Smičkové, kteří to vlastně všechno, nebo tenhle ten cyklus vymysleli, nevím, kde jste. Tamhle vidím Radku, tamhle Vojtu, takže díky. Samozřejmě Muzeu umění a divadlu architektury Martině Mertové a Alexandru Jeništovi. Podpořil nás taky Volt 42, který tam teď zakládá sámošku na konci světa, jestli jsem to správně řekl. A ještě je potřeba uvíct spolek za krásnou Olomouc. To je Martina Mertová. Takže díky moc a ještě tady můžeme zůstat a neformálně pokračovat v rozhovorech.